dobrý den, zdravím všichni diváky z života. Vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním veleváženým hostem bude Intergalaktická broží bytost. Jak vidíte, patřičně jsem se oblékl na tuto vzácnou příležitost a rád bych zmínil na začátek, kdyby se náhodou stalo, že by někdo neznal předchozí vysílání s touto bytostí, tak nás opravdu berete velice s rezervou zbavte se osobní důležitosti a obrňte se oproti trapnosti humoru, protože náš humor je opravdu trapný, víme o tom a je to vysílání, který je smysluplný nebrat až tak úplně vážně, je to opravdu na odlehčení a pro naši takovou, řekl bych, zvrácenou zábavu. Ale já už dám teda prostor intergalaktické broží bytosti verze 0.2, i když mm -hmm. jsem správně verzi 2.0, ale u tebe to bude verze 0.2, protože jsem zjistil, že vy máte možnost se vlastně inkarnovat a vůbec jako měnit i svůj kompletní, jak fyzický, tak metafyzický vlastně, jakoby otisk v této hmotě dle Libosky. Takže dneska nás čeká nová verze a já se na ní velice těším teda. Já vás vítám. Mm -hmm. uh, já, jsem, já jsem sestoupil vlastně, uh, vybral jsem si to nejkrásnější tělo, který se dá vlastně nalézt uh, na planetě. Takže uh, vlastně ten, kdo sídlil v tomto těle, ten, koho lidi znají, nebo na občance je napsaný vlastně Ondřej Brož, tak ten už dávno vlastně je pryč. Místo něj jsem obsadil, jsem jeho tělo. A kdykoliv prostě mám potřebu se nějakým způsobem tady sestoupit a přesně, jak si říkal, zvrácený humor, zvrácené choutky, prostě vypustit všechnu tu zvrácenost, kterou v sobě mám, tak vždycky se domluvíme na vysílání, já tady obydlím toto tělo a vlastně zbavím se veškeré zodpovědnosti, protože to vlastně nejsem já, ale je to vlastně jiná bytost. Takže. Zajímavý, mě by zajímalo, co se děje s původní duší v rámci třeba svobodný vůle. Vy jste nějak jako domluvený s kým, kdo obývá vlastně toto tělo, nebo prostě ho vyštvete a nazdar? Ne, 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 já, mu, já ho pošlu do, do intergalaktické hospody a on tam prostě chlastá, prostě si užívá na úrovni duše. No a pak, když zase už mě to tady nebaví, tak jdu zase splynu s vesmírem a proč se sem vrátí. No. To je zajímavé, jak to působí na fyzické tělo, když se vlastně navrátí takováhle duše s kocovinkou pořádnou. Má to na ní hled, na to tělo? No, má samozřejmě, mám prostě v obrovský pupek. Uh, jo, prostě je pak poznat, že samozřejmě stučně játra, různé takovéhle věci, protože ono na úrovni duše, když vlastně nemáš to tělo, tak se ti chlastá, veď? prostě není ti blbě, jo, prostě se úplně v pohodě. No a pak se vrátíš do toho těla úplně, ty vole, co jsem to zase dělal, a prostě není to úplně nic příjemného. Uh, každopádně, já bych chtěl jenom toto vysílání začít úvodně krátkým vtipem, protože minule bylo, minule bylo zmíněno, že teda že máme primitivní humor, tak jsem chtěl vzít takovej opačný humor. Takže prvňáčci jsou poprvé ve škole a paní učitelka se ptá, děti, a kdo pak ví, kolik je jedna plus dva? Nikdo nic neříká. Nemusíte se stydět přihlásit. Opravdu nikdo neví. Přihlásí se malá holčička, dcera vysokoškolského profesora algebry. Já nevím, kolik je jedna plus 2, ale vím, že je to určitě stejně jako 2 plus 1, jelikož sčítání je snad tělesem reálných čísel, komutativní a jak snadno nahlédneme, tvoří aditivní grupu. <laughs> Takže tím bych tak jako začal. A ještě mám připravený další vtipy, takže když prostě vysílání bude nud, by bylo nudné pro diváky, tak ještě tady mám nějaký vtipy, který bych mohl případně oživit a aby to se lidé smáli. Na for. Já, <laughs> já, jsem jako opravdu, mě to vždycky zahřeje u srdce, takovéto promyšlené intelektuální. A do tomu nerozuměl, tak je úplně idiot, jo? protože ten vtip je úplně zcela jasný. No jasně, já to, jako já vím, že Zona ty seš hodně jako školský typ, že jako jsi byl hrozný šprt a prostě škola pro tebe bylo všechno, tak proto jsem ty vtipy vybral i pro tebe, aby si se taky tomu zasmál. To je paráda, jsi moc hodný. Já jsem teda přišel na týkání, omlouvám se, ale tak cítil jsem, že jsi mi to tady jakoby poslal, aby to znělo uvolněněji, přišlo to tady z éteru. No, Ufám, já, to, já jsem ti poslal, aby si se uvolnil, ale myslel jsem to trošku jinak, ale to se nestalo. Aha, <laughs> No, tak to ani nevíš, jak jsi strefil. Hmm. No. Jedna z mých právě velkých schopností, vlastně to, co jsem se naučil a to, co jsem vlastně ovládnul jako mistrovské umění, je nadálku někomu povolit světa. No, já to úplně vidím přesně při těch meditacích. Spoustu lidí zná, že o začátku meditace, úplně se uvolní, úpl... no, tak takhle už ne. <laughs> a nebo při tom vytělesnění, že jo? Vlastně člověk, který zemře, nevím, jestli to víte, ale ve většině případů právě jako povolej veškerý svaly, včetně vlastně jako svěračů a tady těch, takže to tak jako často bývá, no. Já to v ne úplně vtipné formě znám u otce, opravdu jako když skolaboval, tak se prostě posral, no, tady tom než teda zemřel. Mm -hmm. takže... uh, ono celkově, zase si vente to, co se říká v duchovních sférách uvolni se, nech to plynout, jo, prostě odevzdej to, Jo, to všechno jsou zase věci, které prostě většinou říkali lidi, kteří prostě trpěli zácpou, že jo, tak si dělali takovýhle mantry prostě a nakonec se to zase zneužilo, nebo vlastně se to zase využilo v duchovních kruzích, ale původní význam byl zase ztracený. Já, ono je zase výroda, že já třeba, když dělám semináře nebo takhle, dříve jsem měl součástí vlastně jako uh, vedený meditace taky, pak jsem od toho jako ustoupil, ne z hlediska, že by to jako nemělo ten efekt, naopak si myslím, že právě toho bylo až na jeden moc, uh, na den až moc pro lidi, tak jsem to vlastně jako vynechal, ten závěrečný program, až byl opravdu super. A já jsem to měl vlastně jako takový měřítko podle toho, že jsem opravdu poznal, jestli se ten člověk uvolnil nebo ne. Jo, lidi si myslí, mm -hmm. že to je právě podle mentálního nastavení. A já když jsem obcházel vlastně ty lidi, kteří ta, přesně tak. Je to úplně jednoduchý. Říkám, uvolně se víc, jsem uvolněná, nejsiš uvolněná, prostě poznám to, já to cítím, že jo? nebo necítím vlastně v tomto případě. Po, pozná se to relativně jako snadno, že jo. Někdy teda, je to podle stravování, oni hodně se lídí jako zdravě stravují, tak to není až tak jako cítit, ale když jdete opravdu jako blíž, využijete to, že mají ty zavřený oči, můžete si je opravdu jako počlivě jako očuchat pořádně, tak prostě poznáte, kdo se opravdu uvolnil a kdo ještě ne, kdo, je ještě prostě v té křeči a, a hodně jako říkali, že tohle jako fakt pozná, říká, jak vy to jako vy cítíte, jako že, že, fakt jsem tam cítil, že pořád jsem ještě v nějakém napětí, ono to není zas tak složitý poznat, tady to, že jo? ať už jo. Evidentně, nebo, nebo pak tom tím čichem. Mm, no já jsem si i všimnul vlastně, jak jsem se díval ze Zora vlastně na, no, jako na, to, jak provádíš ty semináře, že si vlastně i si trošku dopomohl, řekněme, řekněme nelegálně, že si, si, říznul vlastně dědečka Tabáčka s Gutalaxem, že jo, a to potom samozřejmě ty lidi a najednou já jsem se uvolnil, to je opravdu jako tou jardovou prací, ale přitom je to spíš tím projímadlem, že jo. To je úplný základ samozřejmě, že jo. Já proto upozorňuji, pokud byl dnešní seminář opravdu účinný, rozpoznáte to na to, že potom se bude to je opravdu i fyzicky čistý, že jo? se roublejou, kudy chodějí, ty jo? Říkají, no to byla očistá ta jarnová energie, ta prostě fakt jde do hloubky a tohle. Takže tohle je skvělá věc, jak si člověk může pomoct. Ale to není s Já vlastně opravdu hodně sázím na to placebo, protože nějaký energie a tohle jsou úplný hovadiny samozřejmě. Nic takového jako neexistuje, jako nějaký přenos. Já tam jenom prostě jako kecám. Tímhle to jako podpořím. Lidi tomu pak věří, že se vyčistili a pak věří tomu, že se jim prostě změnil život. Dejme za to pořádnou škváru a jsou všichni spokojení. Myslím, že to je úplně v pohodě. Ono je právě velmi dobré a v dnešní době to považuji jako za, vel, za velmi důležité, je, že Řekněme, známost lidí a jejich důležitost a jejich, vlastně, jak je vnímá okolní. Svět a lidi je v tom, jak dokážou obobnout lidi. Jo, to si myslím, že v dnešní době je velice důležitý. Takže lidi, kteří mají to opravdu zvládnutý, že dokážou obobnout lidi, dokážou je zneužít ať už jakýmkoliv způsobem, tak prostě to je dneska měřítko úspěchu v duchovní sféře. A já abych teda zase to trošku, že jsme se teď bavili trošku vážně, takže bych to taky zase zase od, zase odlehčil už kratším vtipem. Dva matematici v blázinci se honí okolo stromu. Jeden křičí na druhého, ty lumpe, já tě zderivuju. A ten druhý říká, haha, já jsem E na X tou, já tě zderivuju podle Y. <laughs> no, prostě. Takže jako to jsou prostě věci. No. Takže. Skvělé. <kly> Tady si mu napíše, že přežila můj seminář. Já to potvrzuju, mám to opravdu vyzkoušený. Zkoušel jsem to nejdřív samozřejmě na dceři, na dětech, na zvířatech že jo? podle nějakých jako, takových mm. jako běžných postupů, si myslím úplně v pořádku. Pak na úplně neznámých kolebnoucích a podobně, na nějakých akcích jsem jako nabízel a vychytal jsem přesně tu hladinku. Jo? Kdy to člověka opravdu jako nesejme, aby opravdu jako zemřel, mm. ale dostane mm. ho to opravdu jako na to dno. A pak to samozřejmě přičítá jako, jako za, za tu kvalitu jako toho šamaná, a takhle a myslím, že to je skvělý. Je teda ještě jedna varianta, s kterou jsem chtěl pracovat. Měl jsem jednoho velice zajímavého, inspirativního šamana, který mě jakoby podbízel a nebo mi nabízel vlastně způsob své práce, že on to dělá úplně do změny, s tou vědomí opravdu do ztráty a pak léčí pijem, ale přece jenom se mi to jako úplně nechtělo takhle do toho jít. Přece jenom já nemám rád ten latex a jako víte, buchví, kdo vám tam jako přijde, než to obejdete, než to všechno ještě uráte a takhle. Takže jako od jsem ustupoval. Ale údajně to je taky jako výborný proces, že skutečně cítíte jako, jako v těch intimních partiích jako ten nějaký určitý tlak a jak to zmíníte vlastně jako za tu, za tu energetickou práci, tak to je potom jako velká jízda. Jo. To ty lidi říkají, já jsem cítil věci. A je dobrý, že o tom většinou jako nemluví. Jen to přijde takový jako intimní, takže to moc jako nezdílej, ale sami ten prožitek jako hluboce v některém případě opravdu uvnitř sebe si jako nesou nebo odnesou. Ono, když se vlastně podíváte na znázornění vlastně čaker, že jo, tak to jsou takové jako květy, ale můžete si to představit jako takový ozubený kolečka a ono jde právě o to, že, že, ty, že ty čakry se točí, že jo, a ten vlastně to, co ten, ten, lé, ten, lé, ten léčitel šaman má udělat, je, že vlastně roztočí tu první čakru a ona potom roztočí ten zbytek. Jo? Takže vlastně tady ta léčba tím pijem je velice oblíbená například v Jižní Americe, kde právě projdou ceremonie třeba té známé rostliny, která je vlastně řízla různýma bylinama, který právě způsobují to, že se člověk opravdu uvolní. No a ve chvíli, kdy se uvolní a je v tom, v tom rozšířeném stavu vědomí, tak pak teprve přichází ta léčba tím pijem, což je tam velice oblíbené, dost lidí o tom hovoří, i když teda o tom hovoří negativně, ale podle mě to je jenom to, že prostě se jenom brání té transformaci, jo? protože tohle je opravdu transformativní zážitek, kdy bohužel tedy postihuje pouze ženy. Já jsem si všimnul, ať už na mých třeba ať už na mých kurzech, že třeba já nevím, 80. 5% účastníků jsou ženy, tak to samý i v tom, i v té Jižní Americe, tak tam většinou ta ležba tím pijem probíhá u žen, což mi přijde trošku diskriminační, ale zase na druhou stranu prostě ty ženy mají přece jenom k tomu duchovnu blíž, takže pokud bych chtěl zažít takovýhle zážitek i nějaký muž, tak je potřeba najít si šamana, který prostě jo, je jako homosexuální a pak ta, pak ta ležba tím pijem může ty je, je pravda, že já znám spoustu lidí, co se vypravilo na takovýhle nějaký jako zkušenosti do Amazonie takhle, a tak, když jsem se jich ptal, co tam vlastně dělali, tak, pravda, tak říkali opravdu, že celý to bylo o tom, že furt jenom pijem pijem, pijem, mm. bylo to tam mm. opravdu jako protkaný mm. celý, celý ten pobyt vlastně tím pijem. Mm. že to mi dává smysl. Já, já tam právě, abych se ještě přiznal: vlastně to mistrovství toho šamanství, jako aby to člověk opravdu dokázal dělat jako perfektně, tak je právě najít úplně tu tenkou linii mezi tím, aby tam bylo to uvolnění, ale už ne to plný, protože to ten pej potom není to úplně příjemný. Jo? Když cítíš, že už se uvolnila žena ve všech smyslech, tak potom ještě přidat ten pej. Je to takový, jako ne úplně vždycky se člověku do toho jako chce, takže jedno z toho musí jít jako stranou. A já jsem nenašel prostě tu tenkou hranici, kde by to bylo jako akorát, kdy ještě nejde do toho uvolnění úplně jako, kdy se člověk opravdu něčeho fyzicky jako zbavuje a tak. Takže buď to můžu předcházet tím, údajně teda podle mistra, jako že nejdřív jako než pak přichází uvolnění, což dává smysl, ale tam ještě není většinou ztráta toho vědomí. Jo. Tam ještě občas se mi stalo, že na mě i divně koukali, jako, když jsem takhle jako, je léčil. A nevím, no. Já mám pocit, a... že to je prostě o neskušenostech. Jo. Kdybychom byli vychovávaní od malička, jako já a ty, a navštěvoval nás každodenně prostě street spijem a učil nás se uvolňovat, tak si myslím, že bychom potom v budoucnosti pro, proti tomu neměli takové jako námitky a, nebo jsme neměli, nebyli bychom takhle blbě zablokovaní prostě na typický pří, příklad jako léčení. Já si myslím, ono v tom se zase ukazuje ta krása našeho českého jazyka, když takhle člověk něco dělá, například tu ceremonii, tak právě jestli je to pej s někým i nebo pej s tvrdým i, jo. Tam jde o to, že prostě může být to, že ten člověk má představu, že má jako pít, jako pej, pej, pít, ale ono je to pej jako penis, jo, takže uh, tam může no, je Pej, pej, pak je to pej, můj pej. Pej, py. no jo, je to takový docela matoucí, ale zase v tom je ten náš jazyk rozhodně zajímavý. Takže já nevím, já ještě s dalším vtipem počkám. Nemůžu se dočkat. Nekrát. Dobře, tak stará ošklivá derivace jde na procházku a potká funkci x na druhou krát sgn v závorce x. Je ahoj funkce, já tě zderivuju. Varuju tě, to uděláš jenom jednou. <laughs> To, nevím, to, prostě ne, to prostě nevymyslíš. Ten byl zatím nejsnější, si myslím, teda opravdu. Já si myslím, že ten byl opravdu, že ten fakt jako byl hodně vymyšlený. Já si pamatuju, že jsem na střední škole jsem vlastně propadnul z, z matematiky a jako musel jsem dělat reparát, což jsem na střední škole musel dělat docela hodněkrát a vím, že právě ten reparát jsem dělal z derivací. A opravdu vůbec nevím, jak jsem to udělal, ale derivace jsou prostě fakt, je s sranda. sranda. Já jsem se dostal v soukromém životě na vysokou školu a tam jsem teda maturoval s deviací, což bude asi pravděpodobně něco podobného, že? Uh, To byl ten důvod, proč jsem vlastně prošel, protože já jsem si vlastně spletl derivace s deviací a si panu učiteli se to líbilo a prostě, vlastně jsem si to opravdu odmakal, jo, to, abych prošel tu, tu matematiku, byli jsme vlastně u něj v kabinetu a opravdu jsem tam ty deviace, prostě, to byl vlastně důvod, proč, proč jsem to prošel, no. No, prostě... rozumím. Já teda, abych to napadal, samozřejmě, jako to, že jsem byl mistr a maturoval jsem s deviací bylo to, co mě potom dostalo na tu vysokou školu. Jo, tam samozřejmě byla nějaká diplomová práce a tyhle věci, si myslím. <laughs> Asi. Uh... Já, já, jsem, když to takhle zmiňuješ, tak já jsem hodně studoval sexuální deviace. Samozřejmě spoustu jsem bych na sobě vyzkoušel, protože jako broží bytost chci samozřejmě vyzkoušet všechno ve vesmíru. O tom to vlastně je, že jo, vyzkoušet všechny varianty prostě reality. Takže jsem kdysi si četl knížku o sexuálních deviacích a bylo to velice, velice zajímavé. Uh, například tam byla sexuální deviace, kdy třeba školník uh, ve škole uh, pil moč uh, vlastně studentů, takže on si vlastně, uh, jo, Jarda přikyvuje chápavě, že je to samozřejmě logický, takže on si vlastně uh, kde byly záchody, tak tam si vlastně dal takový odtok k sobě někam do toho a vlastně tam to, tam to napouštěl a potom to pil. A zajímavý bylo, že právě říkal, že že jako mužská moč mu vůbec nechutná, že ta ženská je lepší. Takže zase jsme, jsme zase u toho, jo? ženy jsou upřednostňované, ženy mají v tom letom velkou výhodu, že tedy jejich moč chutná lépe, dle tedy školníka daného, který byl v té knížce. Takže je to opravdu zajímavé, že ty ženy tomu prostě mají opravdu výhodu. Jo? Ono celkově, že jo, to se řešilo feminismus a tyhle ty věci, absolutní nesmysl. Jo? Ženy vždycky potlačovaly muže, vždycky měly navrh, navíc ještě tady vlastně v rámci těch, v rámci těch duchovních věcí máme červený stán, máme prostě různé věci, ale prostě na muže se sere, to, to je taková věc, která mi tady vadí jako broží jako bytosti, takže i s tím bych chtěl něco dělat, že bych chtěl opravdu lidem, aby věnovali více pozornosti mužským tématům, právě mužskému piju, piju, jo, prostě tam je důležitý propojovat tyhle ty vlastně duchovní nauky, o čem jsme tady už, tady už mluvili, vlastně o tom uvolnění a to si myslím, že je to propojování mužsko-ženskýho principu, jo, kdy vlastně ta žena se během té meditace ule, si, si pro, se prostě uleví, otevře se jakýmkoliv možnostím a v tu chvíli prostě šup tam spím, jo, takže já myslím, že tohle je, že jsme na dobré cestě, a že to propojování mužsko-ženských principů je opravdu budoucnost, proto uh, ty různý lidi, kteří třeba říkají, že nemají pohlaví, že se nazývají oni a oni, a uh, to si myslím, že, že je opravdu budoucnost, že to je to propojování mužsko-ženského principu, že vlastně už nebude mužský a ženský princip, nebo nebude muž a žena, ale už budou jenom uh, mužo-ženy. To si myslím, že je úplně ideální. Ideál. Já mám takovou všeobecnou otázku, jako takhle, když se o tom bavíme, tak mám pocit, že vlastně ve všech vysíláních, co jsme spolu měli, jsme se poměrně během krátké doby dostali vlastně opravdu, jako, ať už k nějakému sexu, anebo nějakému uh -huh. typu jako pokleslého humoru. Nemáš pocit, že to vypovídá něco o nás, jako, že jsme trošku narušili. Uh, trošku, na, trošku narušení. Um, já jsem uh, počas svého života jsem si osvojil především tedy černý humor, uh, nechutný humor, zvrácený humor, uh, jak už jsem několikrát zmiňoval uh, některé uh, vtipy například posílám jenom tobě do četu, protože vím, že by mě lidi zlinčovali, kdybych to dal třeba veřejně. Takže uh, je to taková věc, kdy podle mě je to vyrovnávací mechanismus uh, v tom, že pokud já mám s něčím problém, tak to znamená, že mám v sobě problém. To znamená, my oba dva máme zkušenosti ze sexuálního zneužívání v dětství. No a pokud bychom si z toho nedokázali udělat srandu, tak to znamená, že to téma máme v sobě nespracované. Proto já jsem schopný si udělat srandu úplně ze všeho. Někdy veřejně, někdy i takhle prostě ve vysílání, nebo někdy i soukromně. A to si myslím, že je takovej správný přístup, protože to vlastně pomáhá zpracovávat určitý témata, když se jim zasmějeme a pokud se něčemu nedokážeme zasmát, nebo nás to nebo nás to zasáhne, ublíží, máme prostě vůči tomu Negativní emoce, tak to znamená, že tam máme ještě něco na řešení. Takže já myslím, že tohle je takový super mechanismus, jak se s tím vypořádat, že si z toho prostě člověk udělá srandu. no A jelikož jsme prostě zničený, zraněný, jsme prostě úplně řiti vnitřně, no tak prostě se, u, se uchylujeme k zvrácenému humoru a hlavně k té sexuální frustraci, kterou v sobě máme, samozřejmě. Rozumím. Děkuji za vysvětlení. Ono spousta lidí na to jako naráželo, jestli by to náhodou tak nemohlo být, tak děkuji za to osvětlení. Dozvěděl jsem se těch o sobě i něco, co jsem sice nevěděl, ale vlastně s tím souhlasím. Napadlo mě ohledně nějakých posledních událostí, k tomu se ještě dostaneme, ale hlavní věc, kterou jako velice často zmiňujeme, a já jsem pořád její zastáncem, zatím i když ne na furt, člověk jako neví, ale jako hodně kladu důraz na tu praxi, že? Jak se dá spojit vlastně třeba jako dnešní nebo naše nějaký milý vysílání s tím, aby člověk opravdu jako praktikoval, protože to, co je prožité, jako to se samozřejmě počítá do té plánu té duše, není to jenom to uvědomění, nějaký to aha, což je sice pěkné, že to může změnit myšlení, ale přece jenom to nemění úplně výrazně váš život, pokud to jako neprožijete. Myslí, že by v rámci čepičkování, v rámci všeho toho, co jsme tady jako v těch předchozích pořadí doporučovali, že by bylo vhodné přijít k praxi? Rozhodně, já jsem jako můj, můj původní záměr jako broží bytosti bylo přinést lidem způsoby, jak na sobě pracovat. Což už jsme odhalovali v těch prvních vysíláních, ať už to bylo špulení, kdy vlastně nastavíte svůj anální otvor vlastně vůči sluníčku, získáváte energii. Potom máme třeba to čepičkování, kdy prostě muž dává svoje svoje varlata vlastně na hlavu ženy a tím vlastně, pro, vlastně probí je to propojení tý sedmý čakry s tou první čakrou. Je samozřejmě spoustu takovýchhle metod. Já zrovna tekons aktuálně je tedy oblíbená ta metoda toho sexuálního zneužívání, to je tekons hodně oblíbená metoda v poslední době, protože právě skrze tu sexuální energii se dá nejlépe manipulovat, zneužívat, vysávat lidi, proto je to tolik oblíbená vlastně kratochvíle nebo nech, ne, to je moc urážlivé způsob vlastně práce na sobě a pomáhání jiným lidem v rámci nějakých terapií a osobního rozvoje. Takže určitě doporučuju teda to sexuální zneužívání, to je určitě jako velice dobrá věc a právě ta, ta, sexu, ta sexuální frustrace, která u nás je, je právě způsobená tím, že ty naše partnerky vlastně ten sex chtějí, což je pro nás takový nepříjemný, protože my vlastně my, my, my jsme chtěli mít sex s někým, kdo to nechce, aby se to dalo považovat za to sexuální zneužívání, ale <laughs> jakmile je tam prostě vlastně ten souhlas, tak to, tak to nám jako celý kazí, úplně, no. to, to nás úplně jako to vlastně A, bere ten drive. Jo. Jako, jako zneužívat ostatní, to je samozřejmě úplně přirozenost lidská je nesmysl se tomu bránit. Naopak si myslím, že jako fakt jako smyslný pod to jako podporovat. I to jako v té společnosti třeba i, i nějakým ideálně nenápadným způsobem v podstatě jako legalizovat. To mi přijde taky jako fajn způsob vlastně toho. Ale co když je třeba někdo, v té pozici a chtěl by si zažít by to zneužívání. Já jsem na to měl nedávno rozhovor s Aničkou, kde jsem jako otvíral v úvozovkách nějakou svůj 13. komnatu a chci si to povinovat, že já vlastně v podstatě, když to hodně zjednoduším, býval vlastně jako dětský prostitut, když se to takhle vezme. A zkušenost to byla teda úžasná, jako. fakt bych to všem doporučoval, je to super. A kdyby si to někdo chtěl zažít, vlastně, jak toho může jako docílit, když je třeba už jako v dospělém věku no, a, a, najít si nějakého prostě někoho, kdo by ho jako zneužíval takhle, to, ale Napadá vý, nějaká ale nás... náhrada, protože přece když si někoho zaplatím, tak to taky úplně není ono, i když jsou na to nějaký salony, že vás tam můžu nechat kopat do vajec nebo cokoliv, ale nějak to mm. není vončo, jako když si že... Ty... Přece... Ty, ty, to, ty to zase nebereš jako součástí celku. To znamená, pokud si chce někdo zažít vlastně sexuální zneu, z, zneužití tím, že je dítě, tak se to nedá oddělovat od opačné zkušenosti, protože ty zkušenosti se vlastně navzájem se doplňují a zase je to vlastně součástí toho celku. Takže pokud byste si něco takového chtěli zažít, tak, tak napište Ardovi, ten určitě má nějaký kontakty nebo místa, kde se třeba uh, provádí tyto uh, vlastně pedofilní věci, takže klidně tam můžete zajít a zažít si tu zkušenost opačné strany, která má stejnou váhu. Čili, protože vůbec jak vlastně i v tomhle může být přínosem, je pravda, že pořád jako kontaktů teda úplně ne, ale míst, kde by se našlo spoustu takových lidí. Není problém, ty. no. Kdybyste jenom potřebovali tuhle zkušenost, nebo byste chtěli si to prožít třeba skrz vlastní děti, můžete k lidi napsat a... Jo, je tam, tam vlastně, poplatek je tam 30% mě jako za předání informací, 30% Jardovi za zprostředkování a 40% přímo jde potom na to dítě, takže vlastně je to charitativní. <laughs> Ano, dalo by se to tak vlastně jako říct. Oni ty procenta budou ve finále ještě trošku jinak, abyste si fakt zažili to zneužití, ale nějaký takový jako z našeho úhlu pohledu spravedlivý, jako spravedlivé rozdělení tam pochopitelně. Jako je to, ne, tam. Je to, to, Je věc, která se nedá vyčíslit hodnotou, jo, co tím člověk získá. Takže já bych určitě do toho šel. Mm. Říká se hodně, a já to používám sám, že si myslím, že člověk opravdu, když dokáže v životě projít peklem, tehdy je připraven na to vlastně jako objevovat ráj. Zní to jako blbě, ale opravdu, když se podívám procentuálně na ty lidi, co mají fakt jako něco fakt na hovno za sebou, tak ve většině případů jim to opravdu jako pomohlo, jo, když se potom uvědomějí a posunou se nikam. Nebylo by teda smysluplný pro spoustu lidí, aby záměrně šli prostě úplně do prdele a jako hrábli si na to dno jako dobrovolně. Jo, to znamená, pokud někdo, já nevím, jí zdravě, medituje, jinak uvažuje, vzdělává se v rámci nějakých spirituálních věcí, Aha, že by to, to jako celý to si... zabalil, Jo, začal by brát drogy ve velkém ideálně tvrdý a nitrožilně, na start bych doporučil, že jo. Mm -hmm. bys s nějakou prostitucí pravděpodobně, protože to je super, poznáte spoustu zajímavých jakoby, lidí v tady tom. Určitě. Co bys tam ještě třeba jako doporučil, kromě ještě nějakého fyzického sebemrskatství, krádeží prochopitelně, aby člověk zažil tak nějaký adrenalínek, že jo, nějakou bitku sem tam. Napadá mm -hmm. ještě něco, co by lidi mohli jako dodat a tím uh. se výrazně posunout na svý cestě? Určitě jsi vyjmenoval spoustu zajímavých věcí. Já si myslím, že tohle je určitě cesta k nějakému osobnímu rozvoji, protože tyhle ty všechny odvody ve stylu, jeste zdravě, meditujte, buďte hodní na svý okolí, chovej se tak, jak chceš, aby se svět choval. To jsou všechno neskutečné manipulace. To je, to je, prostě cílená manipulace od temných entit. A právě ty světelné bytosti, entity, se kterými já se kamarádím, protože jsem vlastně ta broží světelná bytost a nahoře vlastně mám svoji partu různých lidí, tak ty právě doporučujou ty věci, které si řekl. Důležitý je Uh, okrádat lidi, mlátit uh, lidi na potkání, prostě nezájem, prostě jdu bombu, jo. tím vlastně si člověk ho jako dost napravuje tu svoji karmu. Uh, rozhodně nějaké sexuální zneužívání, taky úplně v pořádku, drogy, chlást, prostě, pokud já, já bych řekl, že pokud minimálně denně nezvracíte, tak prostě nejste na té uh, duchovní cestě. Sami jo? ze sebe ještě ideálně. Sam, no, může to být podpořeno samozřejmě. Uh, ono ten duchovní rozvoj, že jo, tak se říká, že se dá podpořit různýma látkama, jako LSD a různý tyhle ty věci. Takže to samý alkohol, uh, do toho prostě marihuana, nějaký to nitrožilně prostě až se vlastně a. Uh, o... A opět se vracíme k tomu, že to je vlastně to zbavování se těch různých věcí v sobě. Jo, to znamená, pokud člověk zvrací, pokud člověk má průjem, pokud člověk prostě to z něj jde ze všech stran, tak to vlastně znamená, že se, že se čistí, že se zbavuje nabraných bloků, stává se vědomější, světelnější a vlastně přibližuje se blíže ke zdroji, protože zdroj to je, to je opravdu hrozný roznej vožrala a to tam vždycky, když se tam jdu třeba... Promiň, napadlo mě, že bychom mohli vzít konkrétně třeba jakoby krok po kroku nějaký body a dát nějaké doporučení, lidi mají rádi vlastně jakoby příklady, tak mi napadlo třeba k tomu násilí, jo? pokud opravdu jako chcete si žádnout fakt jako na dno, tak doporučuji z vlastní zkušenosti, jo? ideálně si vyhlednout samozřejmě někoho, kdo je slabší než vy, to je základ, jo? Ideálně mm -hmm. ho co nejbrutálnějším způsobem napadnout, aby to nejméně očekával. Tudíž ideálně ze zadu, na schodech třeba ideálně, Ach. když jde zrovna ze schodu, ty přiběhnout faf. zadu, kopnout ho prostě do zád, jo, dole, až se doby jako hovado, tak přiběhnete, zakleknete, vítězně dosázíte. To je to, více než, okay, frajer, to je so více výčko, než tisíc klasíta. meditací tohleto, opravdu. to. To, tohle hmm. mě jako napadlo první věc, kterou můžete vlastně upgradeovat, jo? jako třeba někdo medituje a třeba před meditací si dá tabáček nebo jede na silové místo, nebo si k tomu použije nějaký krystaly podobně, vlastně jako dělá nějakou určitou nadstavbu, aby ta jeho vlastně spirituální práce měla nějaký jako třeba hlubší dosah. Ano, mu to pomáhá jako si uvědomit, že čím víc tomu dává, tím víc se mu jako dostává. Jo, hmm. tak aby jsme třeba v tomto konkrétním případě jako mohli doporučit, že jako náhodná bytka jsem tam jako s někým, ano, jasně, no problém, myslím, že to je super věc, jak si kontaktovat se stínem, ale přece jenom jsou tam určitý typy upgradeů, můžete si vybrat důchodce, můžete si vybrat invalidního důchodce, všechno se jako počítá navíc, když k tomu ještě to bude žena a vy budete muž, jo? všechno jsou nějaký určitý typy upgradeů, pochopitelně, pokud ještě čornete prachy, jo, je to zase nějaký bonus k tomu, za ten si koupíte drogy, všechno to můžete jako příjemně kombinovat v podstatě jako dohromady, abyste z toho dostali kompletní balíček, v tomhle případě je úplně brutálně antikarmický, jako. Pojde vás to vyčistí no. od všech temnot. temnot. Já můžu jedině souhlasit, opravdu rád sleduju, jakou cestu si ušel od našeho prvního vysílání, je opravdu, že jsi se inspiroval, že se stále jsi sebe mi velkou inspirací. Děkuju. Důležitý je, když to tak řekneme, nejdůležitější je jedna věc. Můžete dělat cokoliv, ale ten člověk nesmí zemřít. To z toho důvodu, že když, um, že, že, že když zemře, tak jde, tak jde do čekárny a tam je fajn. Takže důležité je, aby ho to bolelo, aby měl celoživotní bolesti. Jo, to znamená, schodíme ho ze schodů, všechno, ale jako ve chvíli, kdyby třeba měl jako zemřít, tak je potřeba ho zachránit, jo, protože vlastně potom by, by to... To je to... ještě velice důležitý bod z toho, protože pak máte ještě možnost navíc tu oběť napadnout po druhý. To je úžasný, když si všimnete toho pohledu, když se střetnete s tou samou bytostí, a tam nedoporučuju teda už útok ze zadu, tam doporučuju nejdřív konfrontaci, aby člověk jako opravdu si vzpomněl na to, kdo jste a rovnou věděl, do čeho půjdete a ještě na to můžete upozornit. Je to tady zás, kamaráde? Víš, jako, nebo bábo? Je, Super věc, je, je, je. tam, tam jako pozorovat tu, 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 bezbranost a jako fakt zoufalost v těch očí, jako, jak je to možné, že se to opakuje. A hlavně tomu člověku dáte vý, výraznou karmickou lekci, protože on si potom řekne, ty co jsem komu udělal, tak, jo, a může si zamyslet sám do sebe, to je to, čím si můžete omluvit prostě každou sviárnu, kterou uděláte, že vlastně to bylo pro dobro toho člověka, to je taky super věc, kdyby náhodou jste měli nějaký záchvy z začátku svědomí, nebo takhle, to tam, bacha na to, to tam moc Na svědomí se vysrte, to jako, jak se říká, propuste ego a takovýhle, tak určitě propuste svědomí, to opravdu k ničemu není, akorát nám to brání v rozvoji, ale já jsem se tady málem rozplakal, protože to, co si prostě říkal, že jako po druhýho napadnout, to je prostě, to je opravdu, je vidět, že jsi se posunul na vysokou úroveň. Proto doporučuju Čorku Deep peněženky, protože přes doklady si samozřejmě vyhledáte jako Ach, kde by to zbydlí a můžete i stolkovat, což je jaký super věc. A nebo z toho člověka úplně ve finále udělat jako blázne, jo. to znamená, občas se zjevit a zase zmizet, jo. A teď ten člověk jako ty vole, je to tady zase, není to tady zase. Jo, pak zač, vidíte, vy ho sledujete, že začíná začíná navštěvovat ty psychologi, říká, já ho pořád vidím, to máte trauma, jo, to vám připomíná prostě jako tu zkušenost, já ho vidím úplně všude. A přitom vy tam fakt jste, jo, a frér, a už je sázený lajkama, už je v pakárně, vy v pakárně taky nedáte pokoj, sem tam se zjevíte. Psychické močení. A jak ho na vycházce, že to vypadá, že se zlepšilo, je to tam zás. Jo, pak to samozřejmě už i ty expertiky, co si asi děláte sám, ne? To není možný, jako. A, a je to. A máte to mm. zaděláno. A můžete si očketnout. jedna, jedna duše zrakvená. Pohodička. Jo, pokud, pokud vlastně chcete opravdu pozvedávat vědomí na planetě a chcete zlepšovat svět kolem nás, tak je to potřeba především skrze to, co řekněme, lidstvo nazývá negativní činnosti nebo tyhle ty věci. To je zase jenom ta manipulace, že vlastně to, co pomáhá lidem v jejich osobním rozvoji a vzestupu, je vlastně považováno za negativní nebo snad za tabu, jo? což je prostě nebo věc, o které se nemluví. Tohle to třeba v to velmi dobře zvládala třeba ta církev, protože víme, že vlastně církev je především o tom přiblížit nám, nás blíže k Bohu, pozvednout nám vědomí, aby jsme byli lepší lidi a tak. Takže vlastně tam to zneužívání těch dětí vlastně z rukou těch knězů, tak to je vlastně. Ta, ten přínos té církve v rámci našeho uh, osobního rozvoje. Takže já si myslím, že tyhle ty rady, všechno, co si řekl, bylo jako dobře, ale taky ještě nezapomínat, ještě různé další věci, a to je prostě že, jo, okrádání, uh, různý zneužívání lidí, ale myslím tím jako využívat jejich dobrotu, jejich srdce pro vlastní zisk. jo, Pak ještě třeba dělat nějaké černomagické rituály, aby jsme od nich získávali energii. Buď, uh, bytla... Pro mě buďme trochu konkrétní. Jo, odstupme od toho násilí to je skvělý a pojďme se třeba přiblížit těm magickým rituálům. Co ty vnímáš jako takový, co by mohlo narovnat tu karmu. Ono, uvědomte si, jo. tady je spousta lidí, kteří dneska hlásají, že svět je prostě jenom láska, jenom radost, všichni jsme jako jedno a tohle. Nesmysl. A my jsme prostě nuceni to vyrovnávat. Jo. protože ty dobroty tady všude kolem nás, když se podíváte, je tolik, jo, mm. že prostě. Je to o té rovnováze. A my jsme nuceni právě proto, že je tady tolik té lásky a tolik toho porozumění. Se Podívejte se v politice, jsou podívejte se v televizi, všude. To je harmonie. Tam to prostě jako hmm. ladí. Ty lidi spolu se navzájem opravdu jako poznáší už jenom tím, že spolu mluví. Je to prostě takové to je... blaho, který to je ta už manipulace. Přerůstá a my jsme tady proto, aby jsme to vyrovnávali. Takže jestli chcete momentálně hmm. pomoct transformaci, samozřejmě tímto způsobem uvést jí do harmonie. Pojďme se podívat teda konkrétně na nějaké příklady těch temných rituálů. Co byste doporučoval? Co si myslíte, že je opravdu jako skvělý? Jako příklad, co třeba rád praktikujete vy takhle po večerech, J jako jen tak? No tak uh, já, já osobně, nebo, nebo zase, můžu, můžu jedině souhlasit, protože té lásky a toho všeho na světě je fakt hrozně moc a nemá vůbec smysl k tomu něco přidávat. Spíš teda ba naopak tohleto snižovat a přebíjet to vlastně tou nenávistí a hněvem a násilím a takovýhle. Uh, takže uh, já osobně mám nejradši uh, rituály zahrnující uh, kohouty, Kohouti, ty se úplně nejlépe rituálně obětovávají. Já doporučuji určitě postavit si, nějaký oltář, postavit si nějaký oltář a dát si na něj různé symboly, různé fotky lidí, kterým chceme ublížit. Nemusíte fotky, když třeba někoho najdete fotky, stačí jméno, protože vy víte, na koho to je. No a pak vlastně v tu chvíli uděláte rituál, kdy prostě se opravdu zameditujete si, dostanete se do rozšířeného stavu vědomí, potom vlastně podříznete kohouta a z jeho krve, která z něj vlastně vyteče, se začnete pomazávat jo, a začnete vlastně si tu krev na sebe natírat a u toho jmenujete ty lidi, Uh, takže prostě čtete seznám čtete seznám, u toho se potíráte tou krví a samozřejmě pokud chcete, můžete zapojit pay, ale to už je zase už jako vyšší, vyšší, vyšší úroveň uh, to už zase nedoporučuju každému, protože tam je obrovský množství energie, který se vám můžou potom vymstít uh, takže to už potom je opravdu optimální ale takovýhle rituálek já mám určitě rád uh, další co bych mohl třeba zmínit je, je je třeba černomagický rituál, kdy se například díváte na televizní noviny. Tam opravdu, tam to je, tam to fakt jako jede, jo. Takže když vlastně se díváte na, na ty televizní noviny a dostanete se do rozšířeného stavu vědomí, odhodíte veškeré filtry a všechny informace do sebe vlastně necháte vpustit, vplynout, tak vlastně to je jeden z, nejčistích, z, z nejčistšího zla, který vlastně na světě můžete mít. Takže i sledování televizních novin je podle mě něco, co opravdu pomáhá transformaci, co pomáhá osobnímu rozvoji. Všichni lidi, co sledují televizní noviny a poslouchají mainstream a dívají se prostě na českou televizi a takovýhle, to jsou všechno lidi, kteří opravdu tvoří ten lepší svět a jak se říká ten pojem nová země, tak samozřejmě já s tou novou zemí souhlasím. Určitě je to dobrý pojem, ale není to v tom pojetí, jak ty blázni a manipulátoři to berou jako, že lidi se budou mít rádi a budou mezi sebou obchodovat a budou prostě mně to přijde jako úplně nechutná věc. Takže ta nová země je opravdu to, že lidi se budou vraždit mezi sebou, budou se okrádat, no jako vraždit zase, jak jsem říkal, jo, prostě pokud už tam to dojde k té vraždě, tak proč ne, ale zase tam už je ta, tam je, ta rychlá úleva od té bolesti, to zase úplně nechceme. Takže tohle je podle mě ta nová země a myslím si, že bychom měli pěstovat, že bychom měli určitě každý z nás by měl přispívat k té nové zemi a měli bychom tvořit co největší zlo, takže já doporučuji divákům, který se koukají, aby prostě po skončení vysílání šli udělat nějakou úplně sviněharnu největší, prostě uh, můžete, já nevím, no prostě cokoliv. V, v, ve fantazii se meze nekladou, jo, můžete Vždyť opravdu... jsme jenom neklad. energie, jak nic nejde, jako, jo. to je vždycky taky dobrá výmluva na cokoliv, co uděláte, jako všichni jsme jednou, všichni jsme jenom energie, hmota neexistuje Ach. jako taková, takže co by se tam člověk zabýval nějakým jako jednama věcma. On je to jeden důvod, proč tady mám vlastně jako by to klíčovací plátno. Mě vůbec nejde o to, aby za sebou měl nějaký posadí Vždy. nebo nějaký jako, jako věci. Nebo protože ten prostor za mnou je otevřený a tak. Ale jde o to, že já tady právě jeden z tady těch vlastně jakoby rituálních takových jako e, oltářů mám za sebou mm -hmm. a on má poměrně docelou energii. A kdybych to jako naplno takhle práskal do lidí, jak si myslím, že někteří by to úplně jako nepochopili. Jo. Já můžu třeba pro příklad nebo nějakou jak to říct, asi pro inspiraci, jo, doporučit, co mě třeba fungovalo, tak jako nech sem, nechal jsem se víc svým čistým jako napojení na mém vědomí a vedlo mě to na, na hřbitov náhodnej, Vykupete naprosto náhodný hrob a vezmete si nějaký část těch ostatků. To je úplně super věc, si myslím. Jo, volně je poskládáte do toho prostoru. Výborně se mi osvědčily exkrementy, ať vlastní, tak cizí, prostě své volně jako různě nacházení, nakupený v podstatě jako na, na tu hromadu, ideálně třeba na ty ostatky toho neboštíka nějakého a podobně. To si myslím, že jako hodně pomáhá super je třeba spermobanku, jo. Vy, vy spojíte vlastně, vy krás myslím, vy spojíte příjemný s užitečným, máte tam ten adrenalinek vlastně jako by ty že současně tam dostanete spoustu množství úžasných vzorků, který můžete takhle jako spontánně jako namnožit kým tu energii, jo, tam jako mm -hmm. u, tý, u, tý, kopulace nebo a po, jako prostě to akumuluje tu energii, to je super věc. A ideálně, jako když se ženete nějaký známého ve zdravotnictví, tak nějaký jakoby, odpadní zbytky, co se týká třeba po operací, placenty, jo, nějaký, říkví, jako mm -hmm. věci, když se dostanete k nějakému takovému biologickému, Nevím, jestli odpadu, já bych řekl, že to je biologický poklad než odpad, tak mm -hmm. to si opravdu jako schráníte. A všechno to takhle jako dáváte do kupy, své volně na to, můžete samozřejmě chodit, jako vylučovat kálet a podobně, jako vy. Občas začnete nějakou, nějakou mršinu u cesty, tak jako jo, prostě si to upgradeujete časem, myslím, že to je úplně mm -hmm. skvělá věc. Pomůžou samozřejmě klasika, taková to bude každý vidět. a určitě to každý doma má, v každý místnosti v obrácený kříže, tři šestky, kozí hlavy takový standardy, si myslím. Mm, jo, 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 máš to, máš to, velmi dobře vymyšlený. Já samozřejmě nerad někomu právě říkám, jak by to měl dělat, protože já mě baví sledovat prostě ta kreativita těch lidí. Jo, což je zase jako další věc, že uh, prostě třeba se podívám na to, jaký obrazce ty lidi tvoří z těch kostí a to jsou opravdu, to je opravdu umělecký dílo. Jo, já jsem zrovna nedávno, jo a teď ještě, když třeba člověk udělá uh, z těch kostí třeba hákový kříž nebo třeba... Vajku já nevím, Evropské unie, tak to je opravdu jako, to je, to je tak silný negativní uh, zářič, jo, uh, kdy uh, nechci draží zákový kříž v svastika je v pohodě, ale myslím pojetí hákového kříže, takže určitě je to dobrý si takhle vyhrát, ono to i podporuje kreativitu, uh, zároveň tím tvoříte zlo, což si myslím, že je to, co my vlastně všichni chceme uh, tvořit ten špatný svět, takže já bych s tím určitě souhlasil uh, další věc, která uh, uh, bych se třeba inspiroval, abych se třeba inspiroval uh, uh, m, spolkem, uh, který se jmenuje Skull and Bones v USA, Což je, vlastně na, což, je na uni, což je na univerzitě v Yale. A uh, Skalen Bones byl členem, byl i oba dva prezidentové Bushové, George W. Bush a George H. Bush. A očkej, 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 vlastně... nemáš nějaký zdroje. Jo? To nemůžeš přece jen tak říkat. Uh, ne, ne, uh, to, že byly uh, členy Skalen Bones je, je, je oficiální, ale co se týče rituálů, který se děli uvnitř a důvodů, proč tam byli. Už jsou neoficiální. O, jsou a jsou tady konspirace. Já bych se uh, do toho nepouštěl. Ty si jako řekneš, co se ti líbí, to se nikde nedá dohledat. Ne, po, Nikdo ne, o tom neví. Ne, oni počkej, sami jdu... popírají, prosím tě, nech toho. Já vím, ale oni tam mají přijímací rituál, který si myslím, že by se lidem hodně líbil. Uh, proto ho tady zmiňuju. Takže uh, přijímací rituál, uh, představte si, že tam přijmou teda uh, starého Buše, jehož syn ten rituál potom taky dělá před ním. A ten tak rituál si to musím zpoň... představovat? Uh, jo, je, je to velice zajímavé. Takže si představte, že oni vlastně ten přijímací rituál je, že mají vanu, kterou napustí uh, údajně tedy zvířecí krví, nevím jakou krví, a ten člen si do ní lehne a musí masturbovat co ostatní na něj koukají. Takže tohle je vlastně uh, rituál vlastně s and Bones a představa, že starý buš kouká na svého synáčka, jak masturbuje ve vaně plný krve, mně se to jako velmi líbí, ta, ale ta představa, jo, až to trošku mě to vzrušuje. Hmm. Ale no, to je zajímavý. Ještě mi napadlo, dobře funguje jako inspirací třeba určitý druh jakoby posměchu, jo, výsměch. Ideálně bezbraným lidem, nemocný. jo. Má, málo kde si jako opravdu tak ulevíte, když jdete pro příklad třeba na nějakou onkologii dětskou, jo, a vysmějete se tam třeba jako nemocným dětem. ha, já jsem zdravý, ale vy to máte za pár a podobně. To si myslím, že to vám taky hodně pomůže v tady tom. Jo, a cokoliv, co vás takhle jako napadne. Bez, bezbraní lidi všeobecně si myslím, že jsou jako největší terno na tady to. A nejvíc na ně vyřádíte, protože jsou bezbraní. to je na tom jako super, jestli s ním fakt můžete dělat, co chcete. Ale jako zmiňu, samozřejmě. Jo, to, ať můžete opakovat. Jo. Jo, opakováním se to opravdu jako vštipuje. Za první se hodně natrénujete a i ty lidi si to víc jako zapamatují. Potom nevidíte tu radost v těch očích vás opět spatří. Jo, já, já tady, ono to vypadá, že jako ale já jsem z toho úplně. Takový antidoktor Flaster, jestli jsi viděl krásný film Doktor ne, Flaster neviděl. Tak, tak to to jenom úplně obrácení. to je úplně geniální. Uh, já třeba jako vtipy samozřejmě, já třeba jeden vtip, který jsem posílal tobě a kdysi už dávno, a netroufnul jsem si ho sdílet, bylo například, že stojí kluk s Downovým syndromem a má pytel a pistoli a u toho je napsaný dej, dej mi do pytle ty chromozomy, tak to prostě, to, to je, to, je, to je opravdu vtip, který už hraničí s nějakou to, ale mě to prostě... Ne. Ale abych, abych tady zase to trošku ulehčil krátkým vtipem. Přijde neutrino do baru. Barman. Neutrinum nenaléváme. Neutrino říká, nevadí, já jen procházím. <těk> no, takže... Prostě kdo ty vtipy vymýšlí, to je opravdu. Takže jsem rád, že se lidi teď zasmáli a zase se můžeme bavit vážně. Ano, tady zrovna jsou docela dobrý zajímavý poznámky ohledně toho třeba co, co s tím stravováním trošku mi to tam jako nabádá, hodně tady lidi poukazují, že Kozel 11, že je super. Samozřejmě si myslím, že lepší je Kozel 13, jo, v tomhle případě, nebo si to aspoň přemalovat, nebo Kozel 666. To si můžete upgradenout. Myslím, že, upgrade -nout, jako. myslím, že... V rámci tvrdého alkoholu já teda doporučuju v podstatě jako čistej lích. Jo. Ten je ideální. Okena je mm -hmm. super ani bych mm -hmm. ji nepředsedil třeba přes chleba a podobně. Ne, I tak, ne. jo, má to svoje určitý jako kouzlo. Doporučuju, pili jsme hodně často Alpu s vínem, červeným, s krabicákem, jo, to má hned úplně jako mm -hmm. jiný. A hlavně to mm -hmm. zbuzuje i jako už dobrý dojem jako v tom prostoru, jo. Jakmile jdete, máte, máte pěkný krabičáčka, ideálně si s tím trošku jako dáte dobrý je pár dní se vychcet vysrat uh, do toho oblečení, v kterým jste vyspat se někde v tom jakoby v křoví, abyste měli jako takový jako punc, mm -hmm. jako dobrý design, a s kým to jako ideálně vyrazit jako někam do centra. A ty jo, je to je to super. Myslím, že jako taky ideálně lidi jako harmonizují prostor, co se týká masa. Samozřejmě já bych to zakládal na masu syrovým v podstatě, mm -hmm. jo, co snesete. Jo. Někdy bych klidně šel i z nějakou hranice a zbajznul nějaký jako zvíře venku syrovým, tak si škubnou, hrybnout ten tak prostě jako mm -hmm. kolem jdoucí a podobně. A nechat ho žít, aby ho to bolelo a běhalo po lese a bolelo zase, jo? Jako, ideálně, nezabíjejte zví prostě, zví prostě zvířata, jo? To je to je jediný, co je teda blbý, jak já jsem tohle praktikoval, já jsem si trošku pojebal auto, protože ty, jak jsem viděl někde nějakou srnku kočku, cokoliv, no, ty, hned jsem to zatím strával, je. kolikrát jsem takhle lítnul do pole, ty, svině kličkou, ty, nedalo se to chytit, ty, to jsem byl teda fakt na straně, mám doma rodinu, takže to odsrali voní, tady tu moji frustraci z lovu, takže to mm -hmm. funguje jako by skvělé, protože zbrojní průkaz nedostane dneska úplně každý a ulovit si prostě nějaký zvíře není jen tak, jo. Jo, taky hmm. dobře funguje třeba, ryby jsou skvělý, si myslím, stačí otrávit nějakou část řeky. Dneska to je úplně běžný, můžete otrávit klidně celou řeku a nic z toho není. Nachytáte si tam ty otrávené rybičky tady to, ještě uděláte spoustu lidem radost, nemusí se tam volat idioti úvody, volat, čekat nezaberou, zaberou, jim tam připlavou na hladině, bříškama nahoru. Jo, ale některé jako ryby se dají taky použít krásně na sexuální uspokojení, což si myslím. Ano, ano. To, jako Já, to, to v typu, co ty sdílíš, často mi přijde, jakože tam vnímáš určitou podobnost, minimálně v tom aroma asi. Uh, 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 takhle třeba, tož třeba lidi asi úplně možná neví, že takhle se třeba uh, ukájejí delfíni a oni říkají, že delfíni jsou nám velice jako podobní a jsou na internetu různý videa, který si, může, který si můžete dohledat, určitě doporučuju v rámci zlepšování světa, uh, kdy vlastně delfín uh, ukousne rybě hlavu a potom uh, souloží se zbytkem. A opravdu se ty videa dají najít a je to velice fascinující. Jako opravdu? Jo. <laughs> myslím, že in, jako hodně lidí si všímám, že mají takový tendence, jako aby jsme se inspirovali právě těma delfínama. A Tady, to, a přírodou, to mám, celkově, to mám, no, jako. Ano. Vůbec vztah v přírodě si myslím, že je taky úplně skvělá věc, kterou můžete udělat. Jako můžete ideálně, i když vím, že to stojí trošku práce, ale opravdu si jako pomůžete. Veškerý, ale opravdu veškerý bordel, ideálně nějaký, který se fakt dlouho rozkládá, můžete nahromadit do nějakých, ideálně, nějakých velkých plastových pytlů a podobně. Voděc někam do ideálně krajiny, krajiny oblasti, jít co nejdál od nějakého jakoby, prostoru, aby opravdu člověk, i který tam třeba nějakým způsobem může sloužit a nedej bože, by tam snad uklízel nebo něco podobného, aby to nemohl najít a tam to někam vysypejte. A nebo to jde, a zrovna třeba nějakýmu nějakému zdroji té pitné vody a něco takového, co největší brajgl, barvy se hodně osvědčily, laky, jo. to jsem si všiml, že ta příroda je z tohohle jako hodně happy. Pak odcházíte mm -hmm. jako hodně, hodně, osvícený, pneumatiky jsou skvělé. Sem tam založit nějaký drobný požár, taky vůbec není na škodu, pneumatiky jsou oh, úplně ideální, ale vidíš to, to jsi mi úplně připomněl vlastně to, zne, to znečišťování té vody. Jo. To, je, to je právě v dnešní době. V dnešní době ta ekologie a ty všechny ty snahy o to, aby planeta, je to prostě zase, je to zase trošku jinak pochopen. Takže rozhodně znečišťovat vodu, pokud chcete něco udělat pro svět nebo pro přírodu nebo tak, tak doporučuji například si normálně vzít sádlo, koupit si prostě obrovský množství sádla, rozehřát ho v hrnci, aby bylo jako tekutý a pak ho nalej do dřezu prostě, jo? do odpadních vod a tyhle ty, to je to prostě, to je, to je jedna z velice, z velice pozitivních vlastně činností, kdy potom ten vlastně to sádlo se stuží že jo, a, zane, a, prostě zanáší trubky, zanáší přírodu. To je úplně úžasný. Já jsem četl, že pokud vylejete do, do, do dřezu nebo do odpadu, pokud vylejete litr oleje, tak tím znehodnotíte tisíc litrů vody. Což je prostě úplně... A to na... No, já si teď no kupuju ty pětilitrový jo, oleje, sluneční co jí, ono teď je to teda trošku dražší, takže je to takový to koníček. Za to stojí, trošku, ale... Stojí, no. A normálně prostě to kupuju, otevřu, leju, mezi tím Ava otevře další, leju a takhle prostě třeba půlku dne leju olej do vody a prostě výsledky jsou opravdu úžasné. Ale jak se říká, že takový ty velký činy ve skutečnosti dělají ty drobnosti, já jsem strašně rád, že jsem ten kuřák, jo, protože můžu chodit mm -hmm. a dvajgli, kde mě prostě jako napadne, víš co, v lese no. a na poli a po městě, prostě takhle. A když se to zapálí, I... tak je to ještě bonus. Úplně ideálka, jo, ale to zase nechávám na té synchronicitě, ať už jako pomůže, podpoří ten záměr, víš co, jako jenom, to je taky super věc v tady tom. Uh, jak se ještě dát dobře školý přírodě? Takový to typický, co nás učili jako ve v té škole. My samozřejmě říkáme, jako neposlouchejte ty věci, co vám říkali v té škole, jenom tím manipulovali podobně. Takže mytí auta nějakýma chemickýma saponátama, ideálně právě u těch řek, anebo na nějakých jakoby, otevřených prostorech je skvělý. Můžete třeba otravovat krmelce, to mi přijde skvělý. Hodně oblíbený, je třeba uh, pastičky na, na pejsky. Jo. Mm -hmm. nějaký pes, soused, cokoliv, jakýkoliv nevinný zvíře. Mm Hele, -hmm. hřebíčkama napícháš, uděláš takový rostomlý kuličky masový, rozházíš to po sousedství, jo, pak že mm -hmm. ty majitele, jupé, už nemám starosti s pejskem. Jo, mm -hmm. fakt super, tyjo, tohle si myslím, že jaký krabický pomáhá. Jo, jo, já myslím, že že jako posuneme určitě hranici toho, co, co je co říkáme, což je zajímavé, určitě Já se mi z, by, by mě zajímalo, kam se to až dostane, nebo kam hůř se to ještě může dostat, ale rozhodně uh, zví, prostě děti a zvířata jsou uh, prostě Topka. bezbraný, jo, ty jsou bezbraný, uh, dítě vám ještě k tomu věří, jo, bezmezně, jako rodiči, nebo prostě jako, dost, jako, jako, takže ty se dají zneužít úplně nejlépe a z toho vlastně máte největší, jako největší užitek, kdy vlastně to zvíře, jo, ale zase jako bacha, některý zvířata se umí docela bránit, takže tam je opravdu potřeba si dát trošku pozor, aby vás to zvíře nezranilo, je dobrý se chránit vůči útokům zvířete, ale, ale jako ve chvíli, kdy se opravdu dostanete do toho, že to zvíře když to zvíře jako paralizujete a úplně ho jako... Bez, třeba například známá věc je, že když vlastně, že, že když chytnete uh, slepici za křídlo, tak ona prostě nemůže s tím druhým nic dělat, protože má propojený. Takže opravdu stačí jenom jí chytnout a pak už si s ním můžete dělat cokoliv chcete. To jsou takový docela rady, nebo jsou taky videa, kdy třeba kočkám, že jo, dají takovou sponku vlastně na krk a ona je paralizovaná, protože mají vlastně zafixovaný, že, že jako matka je za to zvedá, jo? takže takhle se dá to zvíře krásně paralizovat a pak už si s ním můžete užívat nebo ho... Zapiš si to uh, v delfíní ukájení videa, Uh, to a pak je ještě zajímavá věc, kdy uh, jsem teď viděl dokument, kde, uh, kde, kde, kde třeba. A to je jenom taková zajímavost ohledně zvířat. Jak třeba slon uh, láká nebo vábí mm, jinýho slona uh, na sex. Nebo tak. To je taková zajímavá věc. Uh, to je, je to videa se dají najít. Někdo, já vím, že když jsem to video viděl a bylo to jako, že proč to dělají a teď vlastně to dělají proto. Oni vlastně stojí a serou a do toho takhle točí vodcasem a to hovno vlastně jako rozhazujou všude kolem a tím vlastně vábí slonici nebo slona. Takže inspirujte jako upravu... se přírodou, pro muže tohle bude lehčí v rámci tak. pohybu, tou pánví, jako když si pořevnete, budete... Já myslím, že super věc. Rozazovat to... hovna kolem, já myslím, že to je velmi takové no. uh, takový jako vábící rituál, určitě. Vůbec inspirace tou přírodou si myslím, že je skvělá, že jo, ty sloní nám to taky poukazují a nejenom sloní, že třeba rádi chlastají, že jo, oni žerou to skvasený ovoce, pak mm -hmm. nějakou vesnici jo, a podobné jo, jo, věci, jo, jo. to si myslím, že je jaký super. To je mm -hmm. ve bez tomu napadání, ale když se dostal tou metání těch sraček, <laughs> což je mimojde, super věc, jako jo. Mít třeba ideálně, pokud máte volný prostor a uděláte si čistě jednu, třeba s takovým nějakým, jak jsem popisoval, co tady vám za tou plentou, takovým krásným. Mm -hmm jako láhodným harmonickým oltářem, tak vůbec jako samozřejmě do pokrytí těma experimentama skrz tenhle rituál slodní v podstatě a u toho třeba jako vyprznění té ryby a dráždění nebo týrání nějaký kočky k tomu. To si myslím, že je výborná kombinace. Můžete krásně potřískit tisky, skiny, udělat si z toho celou jednu takovou harmonickou místnostku, ideálně někde prostě, kde je, kde je vlhko, temno, nějaký, nějaký, nějaká kopka, jako by ví, takový jako jako malý útulný prostor, jak si udělat, jako je to nejlepší investice do, do, do bytového prostoru. A hlavně, jak se vám to pak bude třeba, nedej boží, harmonicky prodávat. Jo. Potom každý den skočí, jak vyjde do toho prostoru. A tady jsem chtěl takovou chloubu, tady malinkou, mám, pojďte se dolů podívat. Jo? Vůbec i každá náštěva si myslím, že to ocení, budete se mít čím mm -hmm. chlubit. Dneska lidi, já mám novou televizi, já mám tady to ale podívejte se mu teď jako kapličku, jo, hned úplně mm. uvidíte, jak, jak, s váma jako, jak je to ve finále, jak najednou je, ty Brděl. taky jsem vždycky něco takového chtěl, hned se cítí bezpečněji v té blízkosti. <laughs> I, jako já myslím, že jako, jako my máme určitě jako dobré zkušenosti vzhledem k tomu, že nás celý život zajímají, nebo většinu života nás zajímají různé sériové vrazy a tak, díváme se na rozhovory a já, když jsem měl před rokem k moři, tak Ava si sebou brala nějakou knížku a já jsem měl sebou šest časopisů Krymy a největší psychopati 20. století a největší sériové vrazy a četl jsem si to tam. A určitě bych doporučil jeden rituál nebo jednu věc, kterou dělal muž, který jsem Albert Fish. Kdyby někdo chtěl, tak Albert Fish byl podle mě jeden z nej, nejsvětelnější bytostí z minulosti. A to, co on dělal, třeba jedna z věcí, co dělal, je, že vlastně někoho unesl, pak mučil, znásilňoval, to je takový jako něco malo Standard, no. No ale to, co dělal je, že jim uřezával končetiny, který potom obalil vlastně do hadru, ten potom namočil do benzínu, strčil si to do konečníku a zapálil. A on vlastně byl jako masochista, takže tohle to bylo třeba rituál, co on dělal. Takže i tohle to může být pro nás jako inspirace, když to vezmeme světelné bytosti z naší minulosti. Albert Fish, H.H. Holmes, Dahmer, Ted Bundy, Matka Teresa, vše všechno prostě světelné bytosti z, naší minulosti, Václav Havel, no těch by bylo spoustu těle těch lidí, takže určitě se od nich jako nějakým způsobem inspirovat, to samý, jo. jako matka Tereza, vemte si, jakou ona musela mít úžasnou karmu, jak musela jít nahoru s tím, že nechávala nemocný lidi na zemi umírat hlady, jo, prostě v, v různých podmínkách, inkasovala za to peníze, který si schovávala pro sebe, jo, prostě to byla tak krásná, úžasná žena, že je opravdu velmi dobře, že se dává za vzor vlastně altruistických lidí, kteří pomáhají, protože vlastně uh, o tom to je, že se navenek třeba, a ještě jedna z věcí je, když, když vlastně děláte to, co tady popisoval Jarda, nebo to, co jsme říkali my, různé ty věci, které který pomáhají k tomu, aby se zvyšovalo prostě vibrace jako planety, tak ještě nejlepší je u toho se chovat, jako že jste hrozně hodný. To je v dnešní době, jako, jo, že ta, tak, tam vlastně člověk dá takovou, takovou, tu zmatenost. Jo, představte si, jak prostě držíte babičku a takhle jí dáváte pěstí a u toho jí ještě říkáte, že jí pomáháte, že jste na ní hodný, že jste vlastně dobrý člověk a to je úplně úžasná věc a všimnu jsem si, že tohle to je spousta lidí, který jsou jako svině, ale prezentují se jako ty největší úžasné bytosti, což jsou třeba i ty různé historické postavy, které jsou nám prezentovány, jako že byly hrozně do, jako dobromilové, ale přitom to byly svině. Takže i tohle je další věc, kterou bych určitě praktikoval, je, že nikdy si nepřipustit, že dělám něco, co je z pohledu světa negativní, neustále ze sebe dělat toho nejhodnějšího člověka, neustále vlastně mást ty lidi, protože vlastně oni mě to bolí, mě ten člověk ubližuje, ale zároveň mi říká, že je hodný a že to dělá pro mě. Takže vlastně tam ještě bude taková ta zmatenost, která ještě potom může uh, napomoc právě třeba schizofrenii nebo rozdvojený osobnosti nebo uh, jakoby rozděleného vnímání ra, jako reality, což těm lidem, pak jak si říkal, že ho budou blázinci a tak dále, tak ještě hůř vlastně na tom budou. Takže i tohle si myslím, že je taková věc, kterou by se dala k tomu, která by se dala k tomu jako přidat trošku, uh, protože dnešní vysílání bylo teda především o tom dát rady lidem, jak tvořit lepší svět. mě ty praktický, že jo. Mě tam, mě tam přišel úplně skvělá věc, to právě zmiňuješ, opravdu to potrávám, to je perfektní, protože kdyby nedej bože se v tom životě potom objevil člověk, který by tomuhle dotyčnímu komu ty budeš uložovat, chtěl opravdu pomoct, on mu nebude důvěřovat. Ta, tak, je to je tak, to veškerý úplně sklávě, to takový přidaná hodnota k tomu, že je, on je pak tak neduvěřivý, protože vidí, jo, pomá takhle mi chtěli pomoct všichni, a vím, jak to dopadlo, prdelkem ke z toho bodu do dneska a podobně. Jo, to je úplně skvělá věc v tejtom. To tak často bývá, je to pro tvoje dobro a tady to. Mm -hmm. je, ještě, když to, jsme byli to, u toho metání těch hoven, to mě tam právě inspirovalo, že mm -hmm. spousta lidí samozřejmě dokáže jako dělat takovýhle ideálně v té praxi, uh, co vám pomůže, jo? tak jenom základy, opravdu tím jenom prolítneme, pak ti přijám slovo, jestli k tomu něco ještě dodáš, tak stoprocentně rozvázat jakýkoliv vztahy. Jo? zmíněvali mm -hmm. jsme samozřejmě uspat jako svědomí. Na to zapomeňte, to je jenom obtěžující do dnešního doby, nehledí na to, že vás to brzdí ve vašem úspěchu. Jo? Smažte svědomí a máte double úspěch zaručen. Jo? To je opravdu mm -hmm. double, jenom prostě. Jo? To je Asimu. ideálka. Pokud byste nedej bože měli nějaký jako nepříjemný, sny, kde se často svědomí může projovat ideálně ať ten chlás nebo prášky na spaní podobné věci A. samozřejmě doporučují. Vůbec všechno, co je farmaceutický, prostě chemický, určitě mm. podpoří výrazně váš vývoj, kam vás to Měmka. posune v tady A je skvělý právě rozvázat veškeré vztahy. Hlavně nebudujte vztahy s rodinou, přátelství mezi lidma, rodina jako taková. Rozvejte se, rozejděte se, děti do dětsáků ideálně, že jo, ne, nebo. Tak, Ale ještě jako manžela ek... manželku voškubat, co to jde prostě. Jo, Ideál, samozřejmě. samozřejmě, přesně tohle. Jo. Abyste opravdu byli naprosto izolovaní od celého světa a, a vyhnuli se nějaký zpětní vazby. A na ty zpětní vazby, které by snad nej, že vám poskytoval ten život jako takový, na to výborně funguje právě ten farmaceutický průmysl, po případě hmm. alkohol nebo nějaký drogy. Hmm. V tomhle případě ideálně ne přírodní. Jo. Oni mají vedlejší efekty toho, že vám můžou rozšiřovat vědomí a přicházet podporovat uvědomí nebo naopak zesilovat nějaký svědomí a podobné věci. Takže čím větší chemka, tím ideálka. Asi si myslím, že plus na rychlovku, jako i ten toulínek, jo, je to dostupný, benzín trošku zdražil, tam přece jenom bych furt zůstal u těch ředidel, jo, záleží, kde, jak hmm. to máte. Ale úplně nejjednodušší věc, kterou může dělat každý z nás klidně teď hned, tak jak slyšíte, ten rozhovor je. Většina z vás, pochopitelně, když to vidíte, jste online. Není nic jednoduššího, než si říct nějakého člověka, který ideálně se opravdu třeba roky snaží budovat něco, protože nějakým najedním způsobem mu třeba skutečně záleží na druhých lidech. Má to jako I takový jako možná zlozvyk z dětství, nebo nevím, jak to hmm. vlastně jako pojmenovat a vy můžete bez jakýchkoliv skrupulí ke každému videu, ke každému příspěvku nebo takhle, bez toho, a... ani byste toho člověka vůbec znali nebo cokoliv o něm věděli, mu napsat, co chcete. Tohle miluju na dnešní době. Jo, kokoté, tlustej, vole, dementé, vole, máš hlavě na sráno, vole, pošuku, super, vole, ezoterické, vole, vypatlaná smaško, ty vole, hmm. cokoliv vás napadne, perte to tam zleva, zprava, zakládejte si různý profily, jo, posílat to z jednoho, to je pert, jo. Ten člověk by pak si mohl myslet, že to je český názor jenom nějakého debila, ale můžete vytvořit ten dojem, že takhle je to jako masový a ideálně i v nějaký časy a útoky a měnit to a za ženu a za muže se vydávat. To je prostě bomba. Jo. Tohle milu na dnešní době, to si fakt můžete vychutnat. Jo. Já, jak jsem říkal, že byste neměli, to jsme pěkně nahrál vlastně na to rozšíření týmu předchozí vlastně teorie lomeno praxe, jak jsem říkal, že byste neměli člověka zabít. Tak to, co je vlastně nejlepší, je ho pomalinku dohnat k sebevraždě. To je opravdu, to je to je, to je prostě nádhera. Jo? To, to je jako to vechci... tréninko, nejde to úplně hned, ale... No, lidi občas Zdávajte na to nemají se. jakoby žaludek, ale to se dá všechno prostě nacvičit a natrénovat. Ale prostě dohnat někoho k sebevraždě skrze, k, skrze nebo prostě přesně jak říkal Jarda, že jo? budete se schovávat a bude sem tam, nejsem tam, nebo budete mlátit, že jste hodný, tak prostě takhle ty lidi můžete hnat k sebevraždě a to si myslím, že je jakoby nej, nejčestnější z, způsob uh, úmrtí. Jo. Uh, Zrovna jenom teď jsem si vzpomněl, že partnerka kouká na, na ten dokument o té Ivy Bartošový nebo nějaký ten film. Ona je si myslím docela dobrý příklad toho, jako když se fakt snažíte, tyjo, myslím, že tam ty fréři kolem ní byly fakt mistři, tam bych se taky jako inspiroval, jako, co udělali v podstatě. Určitě. Asi, jak, jak, jsem měl možnost jen tak jako vypozorovat takhle jako bokem, v podstatě z takový jako nevinný holčiny, tak přesně jako tu slávu a tohle. A, a, zničili, a, ja, a jelo jel. to úplně jako super. Jo. To si myslím, že je výborný příklad mimo jiné. A taky mě hodně inspiroval ten typ, jak zavíral ty, ty, děti v tom sklepě Já nechal si tam x let a pak s měl ty děti a mě. Jo, Fritz, no, taky, taková. taky světelná bytost, ale... Mimo jiné tyhle fotky taky pomůžou na oltářek, když si tam dáte tady ty velikány vlastně jako by minulosti. je Fritz to vlastně je sympaťák, to, když se mu podívat Na... <laughs> Asi jako ročil, nebo spokojí, chodě, jako... Prostě to je sympatiák. Co si tam můžete louknout, no, Ty jsou taky no. takový. Promiň, ale mě, ale jsem tě přerušil, to je jenom, ne, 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 jenom taková u... vlna inspirace, že prostě mi to nedá, No, úplně. Já to vyvolávám v lidech, jo, vlnu takové inspirace, ale jako uh, jsem rád, že tady někdo, že uh, kluci, ne, uh, kluci neblbněte, někdo to může vzít vážně, ale o to nám právě jde, protože my chceme zlepšit svět kolem nás, jo. Takže jako, ale zase, tohle je přesně ono, jak ty lidi mají v sobě zafixovaný, že to je jakoby špatně, že to je něco negativního, to jsou desetiletí, staletí prostě manipulace, kdy opravdu ta cesta k tomu vzestupuje skrze to, co my tady popisujeme. A tím, že to je nepopulární, ještě neznamená, že to není pravda. Takže já bych určitě, doufám, že jste si dělali zápisky nebo nějakým způsobem jste prostě to třeba i začali praktikovat, jo? protože spousta z vás se dívá, má vedle sebe svoje dítě nebo zvíře, můžete klidně, můžete klidně jako praktikovat. Jo? Takže Uh, já myslím, že. <laughs> Já myslím, že to, že to dnešní uh, takhle vysílání, nebo teda ta první část toho dnešního vysílání, si myslím, že jsme asi zmínili to, co jsme mohli zmínit. Uh, já si myslím, že tady je mnoho cených rád. Uh, my jsme začali tak trošku uh, kdysi vysílat, že jo? Tak tam bylo to špulení a bylo to takové, jako, ale tím jsme vlastně, vlastně natahali ty lidi, aby nám důvěřovali, aby prostě v nás měli důvěru a aby hlavně věřili všemu, co řekneme. Protože to je pro spoustu lidí velice důležitý, aby lidi bezmezně věřili všemu, co řeknete, no a pak jim můžete říct úplně cokoliv, tak se podívejte, že jo, na různý příklady z minulosti, například um, jestli někdo slyšel o, teď nevím přesně, jak se jmenoval, ale jmenoval se Jones a prostě z, pak si založil ten Jones time, Jonestown v té Guajáně a potom tam uh, se... Uh, jako donutil lidi pod zbraněma. hromadně se se za sebe vraždit asi 600 lidí. Jo, prostě taky světelná bytost, dohnal lidi k sebe vraždě, opravdu udělal všechno, co měl správně. bylo to prostě plán jeho duše. A to, a myslím, to by byla asi tak... poslední věc, kterou bych jako zmínit a myslím, že to je dobrá. Samozřejmě těch věcí jako dál, jo, mohli, mohli bychom to rozvíjet anebo to možná necháme třeba do dalšího pořadu, nebo možná nás hmm. budou lidi v komentářích, i když možná radši ne. Myslím, že by to ten YouTube byl by vyhodnocovat jako, jako podněcování a tak dále a měl bych problémy se schvalováním, ale napadlo mě, že taky jeden ze super věcí je právě nějaký typický jako náboženský typ manipulace, jo. Mm -hmm. Třeba založit si nějakou vlastní sektu je úplně skvělá věc, jo, opravdu, no. jak můžete poměrně snadno působit na velký množství lidí, jo? ve formě toho, že třeba základ je, ty ostatní lidi musíte ponížit. Jo, to je základ. Mm -hmm. ideálně, když když tím vědom... se no, ideálně, když jste si vědom nějakého vlastního zranění, který je třeba všeobecný, jo, ať už použijete nedostatek klásky, nízký sebevědomí, nebo jaký ty standardy, kterýma opravdu trpíme celou společensky, jo, protože tam se najde téměř jako každej. Základem musíte nabídnout nějakou spásu. Rychlou, snadnou, a ideálně něco, co je vlastně povede k pocitu výjimečnosti, jo? jako jedinou pro ty vyvolené, jo? protože to kompenzuje ten pocit, jako ty nízké sebehodnoty, anebo ty seblásky, takže tam člověk vlastně má tendenci vnímat to, co by mu mohlo pomoct. No a pak už si prostě jedete svoje krůček za krůčku, nepospíchejte, jo, čím je to vlastně takový jako táhlejší a nenápadnější, tím je to pochopitelně lepší. Postupně přidávejte nějaký příspěvky, postupně jako zbavujte lidi nenápadně majetků, hlavně ty svobodné vůle, jo, to je hrozná mm -hmm. sračka, jo, to je poslední věc, kterou bych rád doporučil. Stejně tak jako ignorujte samozřejmě naprosto svědomí, ignorujte jakýkoliv projev svobodné vůle. Jo, to je hrozně omezující. To, ne, to, neexistuje. To je... Napadá ti něco ještě třeba jako, co, co k se těžce, jak být aktivnější, nebo to, protože tam je tam je. Ne, tam jsou neomezené možnosti. Tam pak můžete kombinovat tohle všechno, že jo? ať už zneužívání, týrání, a tak dále. A tak dále. Já Poručnout myslím, toho, že do nebe nebo nepřiletí až Já tohle. myslím, že už uh, vlastně vnímám tolik negativní energie od lidí, kterých který se to dotklo, <laughs> že si myslím, že. Já jsem třeba jako nedávno byl hostem na příznacích vlastně Verugity, kde jsme se bavili o svobodné vůli, takže jsem chtěl lidem říct, že vlastně všechno, co jsem tam řekl, byl přesný opak toho, jak to je. Přesně jak jsi teď popsal, že vlastně svobodná vůle je úplně umělý konstrukt, je to prostě vymyšlený, nemáme svobodnou vůli, jediný, kdo má svobodnou vůli, jsem já a proto vlastně dělám to, co dělám. Takže já myslím, že jsme to dneska v rámci tohohle tématu, jak zlepšit svět kolem nás, že jsme to jako docela prošťouchli, že jsme lidem dali nějaké typy, nějaké rady a myslím si, že by to asi pro dnešek takhle v rámci tohohle tématu, samozřejmě můžeme se věnovat třeba i jiným, jiným tématům, ale myslím si, že jsme dneska napáchali spoustu věcí, takže... Jo, a... jako, já tak... si musím pochválit, jo, já myslím, že dneska to bylo opravdu velice inspirativní, jako pěkně to proudělo, mám takový pocit, jsi opravdu nesmírně inspirativní, jako... Tak já jako vám Jo, děkuju. No, zatímco u předchozích vysílání jsem měl za vysílání tak dva, tři momenty, kdy jsem si řekl, ty vole, není to moc, tak dneska to bylo vlastně celou tu hodinu. Takže pa, já jo. myslím, že jsme to. No, no jako to Šlo v pohodě. Jo. Uh, no, uh, no. tak kdo třeba se přišel podívat poprvé, tak asi může být překvapený, ale uh, prostě my, my to myslíme trošku jinak. Ale. Teď se nějak teknu a vypadnu router. takže... Jo, Mě už to tady signalizuje, že mi slamne signál, takže je možný, že to vyskočí. Zatímco to jenom zpomalilo, tak si můžeš dát cigárko a počkej. Nechám to ti to chvilku, protože to pravděpodobně vypadne. Díky. Jo. Uh, tak, uh, takže pokud by někdo byl třeba překvapený, no, tak prostě je to takový druh humoru a uh, prostě snaž, uh, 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 snažíme se. No, je to. Uh, já to beru tak, že každý a to je, to je vlastně te, to je vlastně věc, který se zajímá Jarda i já, vlastně to je ta vnitřní temnota. Jo? A to, co je problém v dnešní době, podle mě, je to, že lidi se jí bojí, že lidi před ní utíkají a dělají, že jí v sobě nemají. A to, že nás někdo v dětství zneužíval, nebo to, že nás někdo uh, okradl, nebo že prostě manžel nás podělal při rozvodu, uh, při a my prostě si v tu chvíli řekneme, ty, já bych ho nejradši zabil, jo, nejradši bych ho střískal, je to prostě v pořádku. Tyhle ty myšlenky jsou v pořádku, protože prostě se projevují emoce, které je potřeba projevit, transformovat, nějakým způsobem za sebe dostat. Ne, samozřejmě to udělat, to zase jako určitě uh, ne nepodporuju jakoukoliv formu násilí, rozhodně ne. Ale pokud je to pouze na té úrovni té teorie, neboli teori, třeba terapie, který dělal Josef Zikadžev, byli vlastně to, že vás uvedl do rozšíření s vědomí, kde jste mohli dělat cokoliv jste chtěli bez následků fyzických. Jo. A, právě po, a právě povídal příběh, kdy jedna paní měla prostě vztek vůči manželovi a teď on jí dal do toho stavu a říkal, tak prostě, vemte sekeru a zabijte ho, prostě, ať se vám uleví. A ona, ne, mně to nejde, já ho prostě miluju, ale tohle, já ho miluju. No a pak nakonec za tři týdny prostě přišla s tím, že manžel má prostě 14 stehů na obličeji, že ho prostě zašla mlátit a že ho málem zabila, nebo prostě něco v tom smyslu. Takže vlastně radši, než to udělat v reálu, je určitě lepší to udělat v rámci nějakých myšlenek a je to právě to, že to ze sebe dostaneme, tu frustraci, tu negativní emoci. A proto si myslím, že i když se o tom takhle třeba mluví, tak ze sebe prostě člověk dostává to, co v sobě dlouho, dlouho udržuje, potlačuje a že tu temnotu máme v sobě opravdu všichni. A to, co jsem si právě všimnul u lidí, který jsou vlastně když to tak řeknu, jsou duchovně probuzený nebo prostě chápou, že existuje nějaká energie nebo něco, tak ten problém u nich je právě to, že nepřijímají to, že mají v sobě něco negativního. Že, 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 že jako ze sebe dělají světelné bytosti, že za sebe dělají, já nevím, bohu, jaký bytosti, které prostě jsou na té nejvyšší úrovni a už tamhle vybrujou do páté a, a, a desáté dimenze, ale přitom mají v sobě obrovské množství zlá bolesti, ublížení, hněvu, který prostě potlačují a i když to vlastně potlačujou tak oni to ze sebe vlastně dostávají, ale tím, že to jako uniká, že pak třeba se opijou nebo nějakým způsobem ztratí tenhle ten filtr, kterým, nebo tenhle ten způsob toho potlačování a najednou to z nich leze a pak se může stát, že právě vybouchnou, jako se to děje například u těch dětí, který vystřílí tu školu v Americe, tak to jsou drtivě většině děti, který, který mají antidepresiva, který o svých problémech nemluví. mno. mno Dohody jsem viděl uh, příběhy kdy prostě rodiče, dítě jim to řeklo, že je frustrovaný a tohle a teď jako rodiče tě, jalo, tě, a prostě ho neřešili, tím pádem to dítě to v sobě neustále drželo, až nakonec vybouklo a opravdu udělalo něco negativního. Takže já zase vím, že něco, nebo takhle, pokud je něco, co mě emočně zasáhne, tak tam mám určitý téma na řešení. To zase jako neříkám, že, že jako je to špatně nebo tak, ale já třeba, když například jsem měl problém, ve filmech, když byly hysterické ženy, jo, protože mi to samozřejmě uh, připomnělo matku, takže prostě já jsem se na ty filmy třeba přestal i kvůli tomu dívat, jo, a buď před tou věcí, před tím problémem, před tím traumatem budete prostě utíkat, budete se tomu, uh, budete to dělat, že to není a budete uh, prostě, uh, proto já říkám to, co říkám úplně uh, dlouho, to, co je pro mě hodně důležité, je, že když mě něco vadí, tak místo toho, abych já jeden člověk s tím něco udělal, tak radši budu obtěžovat tisíce lidí kolem mě, ať to nedělají. Takže ve stylu komentáře říkáte, jakoby a mě to vadí, neříkejte to. Jo, komentář, a nebudem se bavit o komentářích, ale jde o to, že prostě pokud mě něco vadí, tak já s tím můžu buď něco udělat, anebo budu buzerovat svět kolem mě, ať to přestane dělat. A to je právě třeba problém uh, toho těch různých transgender lidí a tak dále. Mám problém se svojí identitou, takže ale prostě všichni budete pískat kolem mě, všichni budete měnit uh, prostě v občankách nebude pohlaví, protože mě to uráží, musí být unisek záchody, protože mě to uráží. Jo, takže vlastně tohle je taková všeobecná věc, kdy my to v sobě skutečně máme, každý má v sobě něco negativního, i ty myšlenky. Jo. To je právě přesně ono, kdy člověk třeba, Ježíš to mě naštvalo, je, to není duchovní, ho nem rychle pryč s touto myšlenkou. Jo. A potom se ty lidi vlastně navenek falešně prezentují jako jako znám tolik těch umělých křečovitých úsměvů, který já jsem vždycky uměl v lidech velmi dobře číst, navíc když mám ty huchoněmí rodiče, tak jeden z důležitých faktorů té komunikace je, že sledujete obličejovou mimiku. Jo, to znamená, ten člověk vlastně ukazuje a vy <coughs> během toho odezíráte zrtu a sledujete vlastně obliču, obličejovou mimiku a díváte se, ne, vy se nedíváte na ty prsty, ale díváte se na toho člověka a periferně vidíte ty prsty. A tohle je třeba jeden z důležitých faktorů komunikace s luchovnímýma lidma a to mě vlastně naučilo. Za prvý, dívat se na film s titulkama, aniž bych se musel dívat na titulky, což je taková zajímavá věc, co jsem si třeba všimnul, když se třeba Ava dívá, že se kouká na film a pak na titulky. A já se dívám kompletně na film a u toho vnímám ty titulky periferně. A jeden z těch vlastně věcí bylo, že jsem se naučil číst ve výrazech těch lidí. Takže pokud ke mně obličej má asi 70 svalů nebo kolik, obrovský množství svalů. A když má někdo falešný úsměv, ale zbytek toho obličeje říká, jsem v nepořádku, jsem v disarmonii, jsem smutný, jsem naštvaný, jsem cokoliv, tak to prostě poznáte. A potom ten člověk řekne, jo, já jsem v pohodě a teď se jako směje, ale vy vidíte na zbytku obličeje, že vlastně není v pořádku. A tohle je ta věc, která si myslím, že by lidem hodně pomohla, kdyby skutečně projevovali to svoje vnitřní já, to svoje autentické, skutečné já. To znamená, že si dovolím říct, mě to sere, dovolím si říct, jo, prostě kešby, kežby prostě šel do prdele a takovéhle věci, prostě být autentický a nepotlačovat ty své negativní emoce proto, aby jsem se hnal za tím konstruktem, který vytvořila ta alternativní duchovní scéna, nějaký ten prostě musíte se vyvíjet, nebo jako jo, samozřejmě vyvíjíme se, ale právě skrze tyto negativní a zvědomování negativních věcí, ale je to takový to jako zbavte se všeho zlého a musíte být ta světelná bytost, abyste někam postoupili a to je věc, která za první lidi vnáší do obrovského množství, do obrovského množství tlaku, neskutečného tlaku na sebe a hlavně to, že se snaží něčeho dosáhnout tím, že něco budou ignorovat nebo že něco budou potlačovat, a tak to právě vůbec není, protože. Ten náš důvod, proč tady jsme, proč jsme se inkarnovali, nebo jeden z důvodů, je právě tyto věci odhalovat, zpracovávat, zjišťovat, měnit k ním přístup. Jo? To znamená, když mě bude ve filmu vadit hysterická žena, tak já se na ty filmy nepřestanu dívat, budu se na ně dívat a budu právě říkat, kdo, a, a, a koho mi to připomíná, jakou situaci mi to připomíná a vlastně budu nad tím přemýšlet, budu to určitým způsobem analyzovat a tím to budu zpracovávat. Takže když například někdo řekne třeba na terapii, říká, že prostě matka dělala tohle, tohle, všechno možné a pak rozbitým hlasem, uplakaným řekne, ale já jsem jí odpustila, tak ne, neodpustila, protože tam pořád je ta bolest, kterou se snažíš prostě přetlačit tím, že řekneš, já jsem odpustila. Takhle to nefunguje, protože člověk by to měl říct bez emocí, měl by to říct opravdu bejt s tím, smířit se s tím, být, jo, ale jde zkrátka o to, že to, co bych chtěl u lidí, aby se autenticky vyjadřovali, no a pokud máme v sobě s Jardou nějaký prostě drsnější humor, tak tím, že jsme schopni ho dát najevo, tak tím projevujeme, jaký jací skutečně jsme a to si myslím, že je velká doména mé když to tak řeknu, veřejné známosti, že, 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 prostě na sebe prásknu všechno, že kdo mě poznal na kurzu, tak ví, že se chovám na kurzu stejně jako ve vysílání, že prostě to není žádná fasáda, což u nějakých lidí to tak vnímám, že pak je člověk pozná v reálu a zjistí, že vlastně je to něco úplně jiného. Takže eh, snažím se projevovat autenticky, no a pokud si chceme s Jardou udělat vysílání na téma fekální humor a eh, černý humor, tak prostě ty to uděláme. Super, já jsem si vzpomněl na pár věcí, oni teda nejsou už úplně tak jako komický, ale díky tomu, že právě se věnují práci s lidma, ty to máš za sebou pochopitelně taky, tak máme z mýho úhlu pohledu tu jedinečnou zkušenost tím, že skutečně se potkáš s nepřebrným množstvím lidí s opravdu neuvěřitelnými prostě příběhama a já jsem měl díky bohu fakt tu možnost, jo? ne každý by to jako chtěl, ale skutečně se setkat i s lidma, který potkali v životě fakt šílenosti, jo? ať už třeba opravdu sami byli iniciátorem toho, že někoho zbavili života třeba, nebo prožili to, že někdo v jejich rodině opravdu zemřel fakt brutální násilnou smrtí a podobné věci. A vy můžete vlastně nalížet pod tu pokličku těch věcí, jo. ať už v uvozovkách, čím si to v uvozovkách přitahovali do života, nebo proč se vlastně tyhle situace v té rodině děly. Takže v tomhle máme jako neuvěřitelnou, bych řekl, jako výhodu třeba oproti spoustě lidem, že máme možnost mít ten osobní kontakt s lidma a opravdu si je vyspovídat, ne jako že bychom si z toho dělali poznámky, ale v rámci toho, že jim právě chceme pomoct, tak slyšet opravdu to, co skutečně autenticky prožívali a podobně. To je pro nás obrovitánská výhoda. A je to i jeden, si myslím, z takových jako přirozených modelů, aby z toho člověku fakt jako nehráblo. Tak to musí brát s určitou jako rezervou nebo s určitým odstupem, aby dokázal být vlastně jako nezaujatý v té situaci a opravdu jako pomáhat s tady těmi. Já si pamatuju do teďka případ třeba konkrétně, takhle když jeden vyzdvihnu u té paní, co, nebo u paní, ty si zmínila právě to potlačování, jak pracuje ten, ten Zika. Já jsem o tom ani nevěděl, že tímhle způsobem pracuje. A jsem rád, že občas taky používáme podobné metody, o kterých se vlastně jako bavíme, a můžou člověku opravdu výrazně pomoct nebo ulevit od prožití třeba, nebo v prožití nějakého traumatu a podobně. A pamatuju si paní, která opravdu byla v jako týraná psychicky, fyzicky, opravdu to byl fakt brutál, takový ty příběhy, jak někdy občas vyplavou, jako takový ty neuvěřitelný, co vidíte někde, film podle skuteční události, a vy říkáte, no tohle snad není možný, to jsem ať osobně, nebo opravdu v rámci klientely by se dalo říct, jako zažil tolikrát, že to by bylo ještě nad bohem brutálnější filmy a fakt byste se divili a myslím, že mám schopnost poznat člověka, jestli si jako vymýšlí, nebo chce být zajímavý, nebo takhle, anebo opravdu to fakt prožila člověk, fakt kolikrát kouká. A pamatuju si tenhle případ té paní, já jsem říkal, že Uh, a to jsem vždycky opatrně někomu říct, jako udělejte něco. Jo. Já můžu nabídnout nějaké možnosti, které třeba jako vnímám, co vidím třeba jako východiska nebo cesty a jestli si ten člověk zvolí nebo nezvolí, je čistě na něj. A vždycky jsem opatrně, abych nedával jako jednu, jo. ale několik těch možností, které tam třeba jako vnímám a ten člověk si samozřejmě může zvolit nebo se inspirovat. A v tomhle případě to ale trošku tíhlo k tomu, že bych jako byl, se lehce přikáněl k tomu toho partnera opravdu jako opustit, protože mi to přišlo takový jako v rámci bezpečnosti, pozor, ale ne v rámci bezpečnosti té ženy, ale v rámci bezpečnosti toho muže, který byl tím tyranem. Jo. A opravdu jsem se upřímně zeptal, jako, jestli náhodou neměla někdy nějaký nutkání mu to jako vrátit. Jo. A tak jako po nějaké chvíli, takového jako naladěvání, tak se opravdu více otevřela a pak zmiňovala, že skutečně už dvakrát stála prostě s nožem kuchyňským nad spícím partnerem v tomhle případě a bylo to jako fakt jako za pět 12 jestli to teda něj píchne a už konečně bude mít ten klid nebo ne. Takže říkám, udělejte to v rámci své vlastní bezpečnosti. Jo? Ne v rámci toho, že by vám něco hrozilo, ale myslím, že v blízký době hrozí to, že prostě vy to, vy, vy to fakt máte za 5-12. ale bylo i fajn, že si to ten člověk mohl nejen uvědomit, že vlastně něco takového prožívá a že tam skutečně nějaký nebezpečí tady toho může opravdu být. A jako odsedět si potom 20 úplně zbytečně. Nevím, jestli by to fungovalo na pomatení smyslu nebo tyhle věci. Na ty soudy nemůže člověk jako spolíhat, že z určitých úhlu pohledu se na to člověk podívá a řekne, ty jako dítě, bych to si udělal taky, jako co ta žena měla v podstatě v této situaci dělat. Ale myslím, že ty dnešní soudy na to ne vždycky může člověk spolíhat, že opravdu v tom ten člověk najde tu lidskost a tu že jako bojovala v podstatě o život, že jo, takhle, protože tam pořád nic té mohla odejít, no ale někdy prostě to psychická teranie a ta závislost je taková, že ten člověk opravdu jako nevidí jinou možnost, než takovýhle jako extrém, jo. a nehledě na to, sice jsme to brali s humorem, ale nalejme si čistého vína vlastně o všem, o čem jsme si dneska dělali srandu, se tady prostě děje. Jo, to jsou hmm. věci, které jako ne často se o nich mluví, nebo naopak, bohužel, se vyzdvihují, aby ty lidi skutečně byli negativně programováni v tom, jak je ten svět šílený, ale myslím, že to je zdravá rovnováha, kdy můžete testovat, na co vlastně opravdu individuálně ještě jako reagujete, co vám prostě hejbe zežlučí a divil bych se, kdyby nějaký takovýhle pořady sondrou v nějaký, nějak jako nepohnuli něčím, ale paradoxně to je o tom, že ten rozumný člověk z mýho úhlu pohledu to využije a může si to u sebe zpracovat, že ví, že tam má nějaký tabu, že na tohle je prostě citlivější, jestli to náhodou neprožila takhle, i tohle je vlastně přístup k tomu, jak člověk vlastně může sám na sobě pracovat a pomoci tím. jo, Ale ty věci se tady prostě dějou a je fajn to o tom vědět, ne, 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 jako nepomíjet to, nevytlačovat to, netvrdit, že to tady není a vytvářet si jenom představu o nějaký, nový zemi, jak jsme tady všichni prostě v harmonii, jak je tady všechno jako láskový a srdíčkový na určitý úrovni taky. Jo. Já si myslím, že krásně vypovídám přesně jako by to moje tričko. Jo. Bejt vlastně jako ten jednorožec, ale být pevný jako, bejt pevný v těch kramflecích, jako bejt mít Pevný ty kořeny a ustát v úvozovkách i tu negativní část vlastně jako by té společnosti nebo toho života, která k tomu prostě životu patří, jestli to lidem líbí nebo ne. A tu jednotu začnete prožívat teprve tehdy, kdy dostanete tady ty dvě věci vlastně do nějaké jako rovnováhy, pak vám to dá určitě jako nadhled a už nemusíte být v těchto situacích individuálně jako angažovaný, že to s váma prostě hejbe a něco to ve vás vyvolává a to ve skutečnosti vám dává tu sílu ustávat ten život a pak se posouvat do té pozici toho tvůrce a ten život si opravdu jako užívat. Jo? Ale při výráním, zavíráním očí, něčeho potlačování nebo vyzdvihování zbytečně, to jsou ve většině případů kompenzace a to není moc prostě účinný. A nebo když tak na chvíli, ale nebejvá to prostě trvalá změna. Je to takový to na chvilku a asi spousta lidí to bude známy, myslím, že si to hodně prožívají, co na sobě pracují, tak jako opravdu chvíli jsme prostě ježíšové a chvíli to máme, že bychom si to hodili na každým druhým stromě. Jo? A to není úplně jako Samozřejmě, protože máme tendence potom utíkat od toho lasa a být jenom v té příjemnosti, ale takový život prostě není. A co nám to líbí, nebo ne, myslím, že tak krásně nám to ukazuje prostě ta příroda, která umí být nádherná, jemná, laskavá, ale prostě taky brutální, nekompromisní, nesmlouvavá, taková ta síla. Já mám pocit, kdy se s kým člověk setkal. Já jsem se s tím setkal asi nejvíc, když jsem byl opravdu někdy na hranici života a smrti, když jsem třeba skutečně padal z velký vejšky, když já jsem opravdu omylem v tomto případě, skutečně omylem, skočil z mostu a letíž, a najednou si ten pocit si uvědomuje, že si ještě nedopad, jo? že prostě letíš, letíš a ty jako víš, že je něco špatně a je to něco v tu chvíli, nemáš naprosto pod kontrolou, nemůžeš pro to vůbec nic udělat, prostě se to děje a ty jsi úplně bezmocný a víš, že je něco špatně. To je takový strašně těžko popsatelný pocit, jako když se setkáš něco nesmouvavým. Pro mě to je pocit, asi jako kdyby tě srazil vlak, jo, to železo neuhne. Jo, to nespomalí, nezměkne prostě. To je najednou prostě srážka s tou brutální v úvozovkách verzí jako té reality, která ti najednou jako otevře oči, že jsou tady jako i nějaký určitý síly, s kterýma prostě jako nepohneš, ať si to líbí nebo ne. A jediný, co ti může zůstat, je buď tě zjemnit právě tím humorem v rámci toho psyché, anebo právě určitý nadhled. A to vás paradoxně si myslím vyvarovává těch situací, protože když jste v tom typu toho sluníčkaření, tak se často setkáváte právě s těma ránama jakoby toho života. Jo, a úplně absolutní a opravdu omlouvám se, ale já jsem takový fakt idiot v té situaci, to může považovat za nějaký boží sdělení nebo nějakou zkoušku. Jo, ten život vám říká, idiote, ty vole, prober se, jako proto prožíváš tady to pro Boha, proto kolem tebe lidi umírají, proto prostě máš za sebou pátou zkušenost blázinci, vole, proto prostě díky Bohu, ty vole, nemáš jinýho člověka, co by ti přijal nějaký kurz nebo nějakou terapii, protože ti je bylo v kouli prostě. Jo, a naštěstí nemáš svý nějaký přívržence, vole, protože bys to právě táhl nějaký sekty, že jo pochopitelně člověk, kterýho se tohle týká, na tohle nekouká, jo? takže si to vy upřímně neberte osobně. Jo? To, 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 ty lidi, kteří by se to týkalo, si tohle prostě nepustí, no. jo? protože to cítí v tom poli, že se toho budeme dotýkat, že jo? anebo si to obhájej, No, to já, já, já pomůžu, já ho vyléčím, on má ještě furt ten problém, že jo? Co mě ještě inspiroval poslední věc, pro mě předám ti slovo, tak já ne, jsem předevčírem, myslím, nebo teď nějak v době, jsem projížděl nějaký starší videa a narazil jsem na rozhovor právě, právě Jany Radový s Lašezem a já fakt to nedělám, jo, protože toho svýho mám jakoby dost, ale kouk jsem si tam prostě pro zajímavost jenom do komentářů právě, jo, proto mě inspiroval ten hate speak jako v tajtom. A fakt to tam je jako, nebo hate speech, já nevím, to říkám správně, ta moje angličtina prostě není dobrá, já jsem na tohle úplně lama. A skutečně jsem tam viděl, jak tam ty lidi prostě píšou, hele super, líbilo se mi to inspirativní a tak dále. Pak samozřejmě, několik lidí, kteří se zaměřují na úplnou banalitu, která vůbec neměla prostě souvislost s obsahem toho rozhovoru. Ten rozhovor byl prostě úžasný za mě. Jo, ale není jednodušší, než mě se to nelíbí a vypnu to. Ale jak ty lidi mají nutkání se tam jako ozvat a dát to jako to tam jako napsat. Teď nemluvím o sobě, ale o tomhle konkrétním případu kdy mě to paradoxně uklidnilo. Říkám, jestli se nelíbí někomu moje vysílání, to prostě takhle může být. A mě to uklidnilo, pokud se někomu nelíbí vysílání tohle, tohle, tohle. Tak říkám, vlastně tak se vždycky najde nějaký takovýhle člověk, který mu se to jako nebude líbit a bude si tam chtět vylejt tu zlost, nebo se považuje za osvícenějšího a má frustraci z toho, že jak to, že tenhle člověk má pozornost a já ji nemám, protože já jsem přece daleko vyzrálejší a duchovnější ale nejvíc je tam dostalo. Nakonec se k tady tomu, tady těm 95% byli fakt pozitivní, jo? což se mi jaký líbí, že to opravdu jako je nepoměr toho, když se tam vyskytne něco podobného. Ale jeden člověk tam furt poukazoval na to, idioti, hovada, pitomci, ale úplně o ničem. Našel si tam druhýho, kde se vytvořilo vlákno, kde si jenom notovali. Jo, a tohle znáš, no a to jsem rád, že nejsem jediný, kdo to vidí, to jsou blázni, bla, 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 A ten jeden, který se tam potom přidal, tak říká, a víš, jak v tomhle rozhovoru říkal tohle, nevím, já jsem to neslyšel, ani neviděl to video. Ale přitom tam mám prostě 50 komentářů o tom, jak je to strašný, co to je za pitonce. Ale já jsem si to video ani nepustil, chápeš to? To je úplně mm. jako úžasný na to si Říkám, že takovýhle lidi vlastně jako existují. A to si pak někdo má brát jako osobně. Mě, mě, individuálně to zase otevřelo úplně jako jinou rovinu. Opravdu se s tím prostě nestotužívat a říct, no, no, prostě si vždycky najde nějaký takovýhle. Seko. To mi přišlo opravdu jako fascinující, že jak můžu kritizovat něco, ale známe to i v tom životě. Je to často kolem třeba psychadelik nebo kolem politiky nebo takhle. Vím o tom úplný hovno, ale o to intenzivně, ma, intenzivnější mám pocit, že se k tomu musím nějak vyjadřovat. To mi přijde dost šílený. Teda bohužel, zejména takový kliše, až je to tak u umělců nebo sportovců, kteří vysloveně nemají čas se věnovat prostě politice a podobným věcem. Ne, nesknuli vůbec jako nějaký, nějaký, globální politice nebo nějaký zákulisní, případně i ty exo, to do toho zahrnul, ale vědějí o všem samozřejmě jako úplně nejvíc a s největší vervou a urputností nám tu naši v podstatě vlastně jako neznalost a neskušenost vlastně jako hází do ksichtu. Je to, nevím nereagovat, opravdu jako nereagovat, protože s kým se setkáte, nikoliv na Facebooku, díky tobě jsem se to opravdu naučil, já už na Facebooku fakt nic nekomentuju, ani se nepamatuju, kdybych napsal nějaký komentář nebo takhle, já něco volajku nebo to přejedu, a i v negativním, i když se mi to třeba líbí, to se omlouvám, prostě na to jako nereaguju, protože fakt na to nemám prostě kompetence, jo, a to jsem fakt naučil ty, já vím, že jsem byl v tomhle hodně aktivní, snažil jsem se to lidem vysvětlovat, jak jsem to myslel, nějak se jako obhajovat, nebo někoho třeba obhajovat takhle. Říkám tě tohle ne, to je prostě ztráta jako úplně času. A kdyby to mělo aspoň ten reálný výsledek, že by tam byla ta naděje toho, že to jednou dokážeš, jo? že opravdu jako to všem dokáže vysvětlit, pak mi jako došlo, že to je úplně naivní představa a je to v podstatě jako ten, ten boj s větrnýma mlínama, kde už jsem ale za toho blázna, když v něm pokračuju, protože vidím, že to je něco, co nemůžu a vlastně ani nechci mít pod tou kontrolou, protože bych tam narušoval tu svobodnou vůli. Říkám, jestli chci být někdo takovej nebo makovej, to je každýho věc. Jo. A omlouvám se, že pokud použiju občas nějaký termín jako idiot, pitomec, říkám to jako jen tak, není to, že bych měl vysloveně něco proti tomu člověku nebo tady to. A ještě je poslední věc úplně na závěr. Jednu věc jsem si teda jako inspiraci vzal a to myslím, že jsme v úvozovkách jako z mýho úhlu pohledu trošku překročili hranici a to bylo v tom minulém vysílání, že jsme tam fakt nadužívali ty vulgarizmy, jo, který mi přišlo, že to byl takový jako, jako zbytečný v podstatě a i některý ty lidi, co tam sali, že jim přišlo, že na tom skutečně něco bylo. I jsem si říkal, říkám, hele, tak někde uvnitř máme trošku navíc, ne? Nech se bavit jenom tím, že tam prostě budeme sázet ty nejhrubší vulgarizmy a kolem nich se točit. Byl to břitký humor, ale i to humor vlastně ve skutečnosti byl. A i některý lidi to jako oceňovali. Takže, Žádný humor není špatný. Humor je prostě humor. Nedávno jsem viděl rozhovor s mým oblíbeným komikem, takovým novodobým tím kozubem, jak se jmenuje. Ten má opravdu jako vyřídilku. Fakt se mi líbí a docela to má hlavně srovnaný. Něčem s tím teda neúplně souhlasím. Každý to má, má samozřejmě jinak v nějakých názorech na svět nebo tak. Ale v tomhle si myslím, že to podal úplně nádherně v tom rozhovoru. Myslím, že to bylo na tom refresheru, nebo jak se to jmenuje, kde zase ani nemusím tu moderátorku. Mně přijde taková až jako záludná nebo kousavá zbytečně kolikrát. A ten rozhovor byl moc fajn. A i kdybych byl takový jako aktivní, co nejsem, tak tohle bych vystřihl, co on tam právě o tom humoru říkal, z čeho všeho se jde dělat legrace a proč to vlastně takhle podávají a jak úžasně léčivě je humor. Nehledě na to, že doteďka si myslím, že to je, a čím dál si to myslím, a čím hlouběji jsem o tom přesvědčený, že to je opravdu naše nejlepší vlastnost, kterou my tady prostě v rámci středoevropského prostoru opravdu máme. A to je jedinečný smysl pro humor, jedinečná jakoby flexibilita v tom, co všechno jako dokážeme, jak se v tom dokážeme pohybovat, jak jsme kreativní neuvěřitelně, jak rychle umíme reagovat v tom, že hned si z toho umíme dělat tu srandu, což neodpovídá teda úplně té realitě podle některých lidí, ale mě to přesvědčuje o tom, že nejsme takový ty, co nedokážou odpouštět a nebo furt ty jako takový ty čecháčkové, jak se v nás říká, já to nerozumím vůbec tomu jako pojmu, chápu se zatím za tu představu, ale mě to, mě to nedává smysl v tom, jak my na to právě umíme reagovat. Jo. Myslím, že to je nějaký dogma, kterým jsme bohužel dlouhodobě byli přesvědčováni, až jsme v tom uvěřili, ale myslím, že to není, že to není skutečný, jo. že to je opravdu jenom nějaký celospolečenský blok nebo iluze, že jsme takový jako úzky sráči a takový jako co furt jako čekají na poslední chvíli. A tam vidím to, že jsme právě rozvážní v tom, že nejsme jakoby, že nejsme uh, hr do nějakých věcí. Ale pěkně si to nejdřív vypozorujeme, mezi tím si s toho uděláme srandu, tím to změkčíme a pak si to v tom pěkně jako najdeme každý to svý, že to je právě nějaká jako rozvaha, která nám je blízká, ne při posranosti. To je jako zase tam vidím ty jiný termíny. Promiň, mluvám se, jak jsem si vzal trošku déle slovo. V pořádku, tak uh, to není problém, ale s tím. No, já jsem chtěl nejdřív, jak si říkal, o tom soudu, tak tam, když když někdo někoho týrá pak by ho třeba zabil, tak ono jde taky o to, jestli jsou důkazy, že vůbec ten člověk byl týraný. Protože já znám ze zkušenosti, ať už mojí nebo nebo ne mojí, ale lidí, který jsem poznal osobně, tak i z těch terapií, že vlastně byste do toho člověka ani neřekl, že je takovej, že je takovej. Jo? Takže ono potom je to jako jo, zabila, samozřejmě týral. A teď oni si vezmou svědka rodiče a sourozence, oni nedí, on byl vždycky hodný, on prostě, jo, protože to dělají za, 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 za zavřenýma dveřma a proto byste potom nemuseli ani uspět, protože... Ale nebo ty lidi to v sobě dusej, takže to s nikým nezdílej, jo? Kdyby to sdíleli, tak už jenom pro tohle mají nějaký svědectví, jo? Ona Přesně. Ten monokol nebyl ze schodů, jak tam tvrdila, ona se nám přiznala, že jí nějakou dobu bije, ale protože to tam je uzavřený úplně, tak právě nemáte oporu ani v těch nejbližších, protože proto je důležité sdílet ty věci. Nestejte protože se o to povědně. Pokud se vám něco podobného děje, nebo jste, ta, jste toho svědkama, opravdu o tom mluvte. Jo, nemyslím, že musíte být práskači, ale jsou samozřejmě nějaké hranice, když člověk jako si myslím úplně přirozeně jako zakročí, nebo měl by skutečně jako jednat a ne dělat, jako, že se ho to v nějakém případě jako netýká a takhle. Nemyslím si hrát úplně debilně na hrdiny, jo, ale umět nějak zdravě jako rozpoznat, kde můžu a jakým způsobem jako pomoct a nebejt dlho na tyhle situace. Když opravdu vidíte a setkali jste se s tím vy, tak je dost pravděpodobný, že tam máte nějakou možnost, jak můžete pomoct. Jo. I když třeba jako bokem nenápadně, jde to jako sdělet, to není potom práskatství je opravdu jako, to dává smysl, jo? když si uvědomíte, že tam nějaké tyhle věci probíhají, nebo nabídnout tu pomoc, pokud to máte v kompetenci, nemyslím, zachraňovat celý život, teda celý svět v hmm. tomhle. No ono, tady někdo píše, že, že to je někdy těžký sdílet, že i ty nejbližší to někdy nechtějí poslouchat, tak vždycky najdete někoho, kdo vás bude poslouchat a navíc nemáte jenom nejbližší rodina, ta se z z mého pohledu velmi přeceňuje. Máte spoustu kamarádů, máte spoustu známých, nebo máte lidi, který, ke kterým třeba chodíte na terapii a tak dále. A další, jak si říkal, právě o tom neschovávat se před tím, co v tom světě je, tak já, když jsem třeba se probudil, tak jsem z toho, že jsem. Tak jsem se vlastně, vlastně dostal do fáze, kdy jsem zjišťoval, jak je svět špatný místo. Teď najednou že tady peníze a že tady prostě manipulace, a že tady prostě satanismus a takové věci. A jeden z vyrovnávacích mechanismů s tím bylo právě to, že jsem se díval na hnusný videa. Prostě uh, nepřijímal jsem to, že svět je. V určitý části špatným místem. Takže jsem si prostě pouštěl videa na různých serverech, kde prostě lidi zabíjeli ostatní lidi, kde prostě bylo to zlo. A prostě díval jsem se na to do té doby, než prostě, než by mi to přestalo vadit, ale přijmu jsem to. Jo, a to, že něco přijmete, když právě řeknete, hele, já přijímám to, že se lidi vraždí, tak vám někdo může říct, tak ty to schvaluješ. No to, to v žádném případě neschvaluju. Ale přijímám to jako součást nějaké zkušenosti a hlavně jako to, že to s tím nemůžu nic dělat. A pokud jsou třeba lidi, kteří se si všimnou, že třeba lidi, kteří... Uh, třeba jí vegansky nebo prostě nejí to maso, tak přebírají bolest zvířat celého světa a prostě s tím nic neuděláte, akorát se zbytečně trápíte. Jo, takže vy máte si domí čisté, nejíte zvířata, to znamená, kvůli vám je vraží jo, a tak dále, ale prostě nemůžete přebírat, přebírat odpovědnost za všechny, co jí maso a za všechny, co vraždí zvířata. Prostě to tak není. A já jsem se na ty videa prostě díval, proto abych přijmul, ano, zlo na světě existuje. Protože já třeba v rodině nebo nebo já, brácha, jsme takový byli hodně naivní, že jsme se neustále snažili v každém vidět jenom to dobrý, ale většinou, přesně jak si říkal, přicházely zkušenosti, kdy ten člověk tě pojebe, kdy prostě uh, udělá ti takový peklo zlo a ty furt jako ne, ale on a furt ho omlouváš a furt ho omlouváš. A já jsem třeba k tomu přišel mnohem dřív, že jsem teda to dokázal nějak jako pochopit, ale třeba Bracha mi psal asi před půl rokem uh, úplně úlevo, prostě úlevně mi napsal, uh, lidi nejsou dobří. Jo, prostě dokázal to, konečně si to poprvé připustit, že lidi v sobě mají i něco špatného. Jo, protože tam to bylo už opravdu velmi očividný, že někdo něco udělal, z, z, ze špatnou motivací a on si to nedokázal nikdy připustit. On vždycky se snažil to převést na tu pozitivní motivaci, proč vlastně nakonec to bylo pozitivní, ale nikdy, málo kdy to pozitivní bylo. Takže tohle je taky taková další věc, takže mě tohle to pomáhalo. Ale chtěl jsem pro mě jednu otázku, kdy si poznámku, nebo tak, abych nejí nezapomněl, protože mě přijde docela zajímavá pro mě i možná pro diváky. Pamatuješ si, věc, která ti asi nejdéle trvala v rámci ať už konspirací nebo čehokoliv, co se tady na tom světě děje, jako nejdéle zpracovat, nebo to byla třeba jako největším šokem. Jo, jak jsme to tady vyjmenovávali, nebo ty, jak se toho dotýkáš, tak v mém případě to třeba konkrétně byl chemtrail. Jo, proti tomu jsem se asi nejvíc jako nejdelší dobu v podstatě jako bránil. Nevím proč, protože nějaký ten satanismus a nějaký jaký všeobecný zlo, to jsem věřil, že existuje, protože nějakou dobu jsem byl vlastně, jako jsem věděl, že já jsem to jediný zlo tady na té planetě. Takže o tom, ale chemtrail, teda, to jsem se fakt, asi dva roky jsem se tomu opravdu aktivně bránil, protože jsem měl kamaráda, který jsem pravidelně navštěvoval a ten byl fakt až trošku fanatický. Jo, podívej, zase čáry, on nic jiného neřešil. Jo, tím mě možná trošku blokoval. A jednoho dne si pamatuju, když to ve mě zlomilo a když jsem tomu v podstatě jako byl ochoten začít jako věřit, protože ty informace jsem od něj jako měl a furt ty vole, ne, vole, a ty, proč by to, a to je blbost, vole, a tohle. A prostě jednoho ne, a víš, se zvláštní, mě se ulevilo. To dva dny jsem byl teda jako suverénně úplně tyhle takový ten, no já ty letadla půjdu zapalovat někam na letiště nebo něco. Jak je tohle možný? A pak se mi najednou vlastně jako ulevilo. Jo? A dneska už to jako vůbec neřeším. Člověk se podívá a řekne si, jo, no, tak hezký, děkujeme, pěkný, pěkně jste to připravili. Ale tohle u mě, paradoxně, přitom jsou i asi horší věci, ale možná si říct, jako, že by pro mě tohle bylo finále toho, že by to bylo až takhle špatný, jakože že fakt tady na nás může někdo něco prostě sypat, ať už za jakýmkoliv jako účelem. A ještě jako tady nikdo tomu v podstatě jako nevěří. No, tady si, co bylo u tebe takhle takový jako nejzlomovější no, téma, kdy se nejvíc bránil. No, nejvíc jsem se bránil předtím, než jsem se probudil. Takže vlastně to, ob, to období, kdy brácha uh, vlastně začal uh, číst různý, teď jak to bylo prostě, kódy vědomí a různý, on byl spíš na ty jako vědecký spíš věci, takže začal najednou kvantová fyzika, kvantová mechanika a tyhle ty lety, všechny věci a vlastně byl nějaký období půl roku, kdy já jsem bydlel sám v bytě a on tam za mnou jezdil na návštěvu nebo prostě tak a vlastně celou dobu mi to mlel, mlel mi to do hlavy, a já jsem seděl u počítače a prostě jo, mě to nezajímá, neříkej mi to, takže to bylo asi nejvíc, co jsem se kdy tomu bránil, abych, protože nic s tím neudělám a není to pravda, jsou to konspirace, tyhle ty věci. No a pak, když vlastně přišlo to vlastně odhalení hudebního průmyslu, když jsem zjistil něco o tom mém oblíbeném Eminemovi, tak tam vlastně došlo k tomu probuzení. Takže jsem vlastně najednou si jsem pochopil, že spoustu věcí, co ten brácha říkal, byla pravda. Jedna z těch věcí byl samozřejmě chemtrails a Zajímavý je, že i leč mi o tom říkal, tak jsem se nikdy na tu oblohu nepodíval. I když mi o tom po, prostě povídal, ukazoval mi fotky, tak já jsem za ten půl rok jsem se nikdy nepodíval na oblohu, opravdu nikdy. A pamatuju si přesně ten okamžik, nevím jako kdy to bylo, nebo prostě to, ale pamatuju si ten okamžik, kdy jsem jel ve svém autě a jel jsem do práce a teď jsem jel a najednou jsem se podíval na tu oblohu. A já nevím, jestli to bylo třeba, já nevím, měsíc po tom, co jsem se probudil. A opravdu jsem zastavil. A jako v těch filmech, jak vylezou a čumí na ty mimozemšťany, jak přilítají, tak já jsem normálně na silnici, ale byla to jako. Bylo to v, rodinný, v rodinných domkách, takže tam nejezdili moc auta, tak jsem se opravdu zastavil, vylez jsem z toho auta a opravdu jsem asi dvě minuty na kou... dvě, dvě minuty jsem na to koukal a říkal jsem, to není normální, to přece není. Jo, a v tu chvíli už jsem to jako přijmul. Takže to ne <laughs> uh, uh, přesně tak. no, Přesně tak. Úžasný film. Uh, don't look up. No, a uh, to bylo vlastně to Chemtrails, ale uh, co pro mě bylo asi nejtěžší. Uh, nejtěžší um, zpracovat. Uh, nejtěžší pro mě bylo zpracovat uh, prostě to, že. Uh... Že nám někdo podsouvá falešné informace. Co se týče konspirací, bylo pro mě nejtěžší vlastně přijmout, že někdo má zájem o tom, nás falešně informovat. Což bylo, což taky bylo jeden z hlavních témat, který jsem měl v tu chvíli vlastně v rámci toho projektu Illuminace, což bylo pro mě to nejdůležitější. A to, co i teď beru jako velice důležitý i v rámci té alternativy, že například se sdílí, a to já vždycky reaguju okamžitě, že jo, ten výstřížek ze Simpsonu. To, to, je věc, na kterou já reaguju ze všech nejvíc, protože znám to na spaměť a vím, že to tam prostě není. A teď to tam někdo přidá, počítačově ještě je to vošklivý. Jo, prostě vy, prostě vy máte obraz Simpsonu, který prostě animuje prostě desítky lidí, který mají určitou kvalitu grafiku a do toho je něco vloženého, co do toho vůbec ani, ani v... Ani prostě světelně fontově to prostě nesedí. A lidi to sdílí jak šílený. Takže to je taková věc, která mě jako vadí a kterou jsem ještě plně asi nespracoval, že někdo nám chce podcovat falešné informace k tomu, aby něco získal. No. A v dnešní době, teď aktuálně, poslední půl rok, rok, se pořád hůř a hůř srovnávám, nebo ne hůř a hůř, ale zpracovávám si to, že dostávají prostor lidi, kteří jsou uh, prostě. Uh, zpracovávám to, čemu lidi jsou čemu lidi více chtějí věnovat pozornost. To je věc, která mě ne, nechci říct, Každý má svoje uh, svoje uh, prostě to, co ho baví. Ale uh, je to třeba v rámci toho, že udělá se vysílání na téma osobního rozvoje a, Sleduje to 300 lidí. Udělá se vysílání na mimozemské civilizace, což beru jako zajímavé téma, ale ono to má 3000 lidí. A já uh, se o tyhle ty věci nezajímám, ale rozhodně nikoho neodsuzuju, že se o to zajímají. Ale pro mě je důležitý mít tam určitý ten osobní rozvoj, mít tam prostě určitou aspoň nějaký osobní rozvoj. Ale tyhle ty informace, které jsou spíše jako zajímavé, než aby měly nějakou jakoby osobní hodnotu, což nebudu, jak říkám, posuzovat jakýkoliv hosta nebo člověka, ale prostě je to něco, co mě jako docela mrzí, že věci, které by se lidi měli o to... Já, já takhle nechci říct, že bych chtěl, aby můj osobní rozvoj nebo video osobní rozvoje sledovalo 3000 lidí a a ty mimozemšemy 300 lidí. Já bych chtěl, aby obě dvě poslu, aby obě dvě si pustili 3000 lidí. Jo, Já bych chtěl, aby se lidi o tyto věci zajímali, ale zároveň to vyrovnávali něčím, co má určitou osobní vlastně hodnotu v rámci toho rozvoje. A třeba jednou tekon mi říkala zrovna kamarádka, že byla docela v šoku, když šla s kamarádkama prostě na nějakou. Sánci a teď to jsou kamarádky, co, o, o, co dělají tohle, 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 všechny jsou vlastně jakoby duchovně aktivní. A teď si tam začali stěžovat a ona jim řekla, no ale tak jako, za to si můžete sami, ne? tak zpracujte to v sobě. A oni ji div neukamenovali. Jo? A tohle je to, co beru jako ten, jako to rozdělení těch lidí na ty, co přebírají zodpovědnost a za ty, co ne. A lidi, kteří právě zajímají tyto informace, to řeší především proto a sledují to i právě vzhledem k tomu, kolik otázek se k tomu dostává. A to je, kdy už přiletí, kdy už přiletí a kdy už konečně nás zachrání, proč jsou furt tam a čekají, když nás tady jo? To znamená, já je, už, to jsem řešil, už jsem řešil v tom vysílání o té svobodné vůli, že vnitřní svět tvoří vnější. Ale pro tyhle ty lidi to je tak, že ten vnější svět otvoří ten vnitřní. To znamená, pokud vnější svět nebude zaléčený, tak já nemůžu mít zaléčený vnitřní svět. A to jste v neskutečné pasti oběti a nemůžete s tím nic udělat. Ale ve chvíli, kdy změníte ten svůj vnitřní svět, tak fakt zjistíte, že ten, ten venkovní je fakt hezký. A nepotřebujete k tomu sledovat, kdo kde všechny vraždí. Ale začnete mít lepší přátelé, začnete mít všechno prostě práci, všechno se vám zlepší, protože ten vnější svět je odrazem toho, toho vnitřního. Takže tohle je třeba věc, se kterou se dlouho, nebo i lidi, kteří podle mě absolutně manipulují a lžou lidem, jako je, jako je například Tadesko a tyhle ty kveanon, to už jsme řešili tolikrát, uh, Jo, jenom, si, jenom si najděte zprávy, kolikrát byl kdo popravený v Guantanámu, kolikrát. My jsme tekon třeba, Ava, reagovala na jedno video jedné youtuberky, která načítá články. A to byl audiočlánek z únoru nebo března 2020. A audiočlánek osvobození země a už je to tady a takovýhle. A teď Ava napsala, to bylo před dvěma rokama, nic se neděje, pořád ty stejné plky. Takže něco v tom smyslu je pro mě nepochopitelný nebo nepředstavitelný, že se neustále čeká na nějakého spasitele a mám k tomu pořád menší a menší odpor. Chci říct, jako že že, že pořád to přijímám víc a víc, ale je to něco, co mě teda v rámci těch konspirací, které ale teď jsou právě z té druhé strany, což mě to, co mě nejvíc mrzí. Já jsem teď našel status rok starý, kde jsem opravdu se i omlouval lidem za moje kolegy konspirátory, že šíří takovýhle nesmysly, protože kdykoliv já jsem řešil konspirace v, minulém, v tom minulém projektu prostě iluminace, tak to bylo bylo to doprovázeno audiovizuálníma, že ve videoklipu ukázali prostě jako pentagram a takovéhle věci, ale tyhle ty jsou tak nepodložený nesmysly. To jsou opravdu, kdykoliv někde zaznamenají zemětřesení, tak okamžitě to jsou podzemní základny, zachraňují děti jo, a takovýhle. Prostě jsou to, pro, jo, a mě jako mrzí, že tomu lidi tolik podlehnou protože oni tak moc chtějí, aby se změnil ten vnější svět, že jsou schopni uvěřit jakýmkoliv kokotinám, který se zdají jako hezký. A tohle to, že lidi už, jsou, už mají dost tohohle toho světa, tak zneužívají tito lidé, kteří podle mě jsou zde především proto, aby infikovali i tu alternativu, to je z mýho pohledu určitý lidi, kteří jsou v dnešní době hodně sledovaný, i jeden, co tady bylo zmiňovaný v chatu, tak to je prostě člověk, který infikuje alternativu, bulíkuje jim absolutní nesmysly a snaží se, nebo ne ten člověk, ale tyto lidé, se vlastně snaží ty, co unikly z toho mainstreamu. Představte si, že vás odpojí z Metrixu a na té lodi nebo bude prostě někdo, kdo vás bude neustále... Přijede tam agent rovnou další. Přijede tam rovnou agent. A toto to je to, co mi vadí, že podle mě ta alternativa je hodně zmanipulovaná, věří absolutním nesmyslům a především věří věcem, který nepodporují osobní rozvoj. to, je to, to, je to co mi vadí. Ale to si řekl fakt jako nádherně. Já jsem si tam uvědomil, ještě hodně asi 11. září pro mě bylo důležitý uvědomit si ty věci kolem, protože tam to, myslím, bylo fakt postavený vyslově na selském rozumu. Jo. Jako vzít si alternativní informace a klasický, tak ty alternativní prostě dávají hlavu a patu. A ty, ty, ty mainstreamoví jsou opravdu potom v porovnání s tím úplný blábol, jako který mu by věřil fakt asi jenom šílenec. Jo. Taky to bylo šokující, ale vzhledem k obrovskému množství těch jako opravdu důkazů, skutečně, jako logických, jako, tak to bylo taky hodně zajímavý. Ale nebudu to tady jako konkretizovat, protože toho by bylo přes Dark Web, až jako je, že to bylo věcí samozřejmě, ale tohle si myslím, že by bylo hodně zajímavý. Zarazilo mě, jak o tom vlastně sám hovořím, že stejně, jak jsem se u toho kamaráda bránil tomu chemtrail, tak poslední dobou teda upřímně můžu říct, je to jeden z důvodů, proč už jsem mu nějakou dobu dlouhou nenaštívili, že on přišel z chemtrailu v té iniciativě do té ploché země. Jo, a mě to trošku jako opravdu už jako obtěžovalo to furt, furt za vším hledat, to, že to je tady placatý protože myslím, že jsem se na tohle z mého úhlu pohledu dokázal trošku jako povznést tím, že mě ten tvar země opravdu ukradený. A jestli to je placká, jestli to je šišatý, jestli žijem uvnitř té dutý země anebo nebo na povrchu vole nějaký fiktivní planety, je mi úplně uprdele. <laughs> jde mě tam o to, jak se mi tam žije. <laughs> to je hrozně a, důležitý. Asi da. jako ten osvícený člověk v tom koncentráku. O to tam jde. Jo? Jde mě o ten můj stav toho vědomí a toho prožívání. že to chci mít. To je možná to poslední, co máme právě pod tou kontrolou v těch hraničních vlastně stavech v tady tom. Takže to jsem chtěl jenom zmínit a udělal jsem si tady poznámku, no, na to 11. září, takže to jsem zmínil. No, já jsem ještě chtěl jenom dodat k tomu, jak jsem předtím říkal, že ty lidi, že k ním třeba lidi nechodí a tak dále, nebo se jim dějou ty špatné věci, tak si to právě ospravedlňujou především tím, že Moje znamená, učení slavný, je tak... Promi, ale zno, znovu ukřižování Ježíše srovnaný s pádem z kloběčky. byl asi jako vrchol, si myslím, tehdy. Tak, Od tak, tak. Uh, ano, ano, boží, jako boží rodina to je jedna ze zajímavých věcí na pozorování, ale chtěl jsem říct, že právě si to lidi potom většinou ospravedlňují tím, že moje učení je tak světelné, ty temné bytosti, tak strašně se snaží zabránit tomu můjmu učení, aby se dostalo mezi lidi, že proto ke mně nikdo nechodí a proto mě nikdo nemá rád a proto mě nikdo neposlouchá. A já jsem měl jednou, ty to znáš taky, že, jo, že píšou lidi, uh, mě nikdo neposlouchá, vemte mě do vysílání ty informace, které mám změnit svět a tak dále. A byl jeden člověk, který mi psal, kterýho jsem si nakonec musel dát pryč přátel, protože na Facebooku psal tak, hněvivě, nenávistně, jedovatě, ale přitom všechno ví a je, to, a je to ten spasitel. Tak jsem si ho pak dal pryč, ale on normálně psal, že ho nikdo neposlouchá na tyhle ty tyhle věci. A pak dal příspěvek na, na tu diskuzní skupinu na příznaky transformace a opravdu za 24 hodin neměl ani jeden like. Tam dáte, na tu skupinu dáte cokoliv. Tam dáte fotku své bradavky a budete mít jedinou reakci. Minimálně jedinou. No, ty máš reakcí, ale... A on to tam dal a vůbec, a to, to, musí být tak silný, nebo tak silná facka, jako uvědom si to, kurva, že prostě to není tak, jak si ty myslíš, jo. Takže e, potom mě docela jako zajímá, nebo takhle, když prostě někdo udělá něco špatného, nebo se mu stane něco špatného, tak okamžitě kštízlo zlo na temné entity. A to právě bylo, to jak jsem říkal o té paní, co šla s těma kamarádkama, tak oni, že mají třeba zdravotní problém a teď ona, no tak máš třeba jako nedostatek vitaminů, nebo máš nespracovaný trauma a teď oni, ne, na mě černá magie posílají, na mě entity černou magii, jo, a tyhle ty věci. A to je zase ta věc, která potom si, ty, si to ten člověk hodně ospravedlní. A jak jsem mluvil o těch sluníčkářích, tak já to mám vlastně v tabulkách v rámci, já tomu říkám únik od skutečnosti a ty tam jsou vlastně dvě, dvě polarity. Buď vidíme něco mnohem lépe, než to je, nebo něco vidíme mnohem hůř, než to je. Takže většinou náhled na sebe vidím se hůř, než hůř než skutečně jsem a pak to může být i náhled třeba na ty, ro, na ty rodiče nebo prostě na ten svět, že je to mnohem lepší než to třeba je, takže vlastně to jako, když třeba někdo já jsem třeba úplně zbožňoval se zase trochu, asi to k tomu trošku vracíme, ale komentáře typu proč nám to říkáte, teď to přece všichni ví a já říkám, ne ty to víš, ví to tisíc lidí, co se dívá na to video ale zbylejch 7 miliard lidí to neví, protože kdyby to věděli, tak by ten svět vypadal úplně jinak. Takže buď, tak, a, a takže buď tohle, všichni už to ví, anebo a, že vidí, jak každý kolem nich se probouzí, že všichni se probouzí. No, tak zase, kdyby se všichni probouzeli, svět by byl úplně jiný než to. A to, že v mý sociální bublině se, se prostě probudí tři lidi, kteří byli předtím neprobuzení, neznamená, že, že, se to děje po celém světě. Jo, takže zase to může být tohle, že jako svět je krásný místo. A já jsem vždycky říkal, hele, tak to, co teď říkáte ve vysílání, běžte to do nákupního centra, svolejte si tam sto lidí, řekněte jim to, co tady říkáte, a můžu vám garantovat, že prostě 50 lidí... Živí neodejdete. A že zbylejch 50 lidí na vás zavolá policii a prostě, jo. Takže je potřeba to vidět reálně tak, jak to je. Že ten svět je opravdu zlým, ale zároveň dobrým místem. Je to tady prostě všechno. Je to tady prostě všechno. A důležitý je, k jakýmu, nebo jak se říká, s tím vlkem, že jo? To je úplně nejkrásnější. Uvnitř máme dva, prostě dva vlky, jeden je hodnej, jeden je špatný a kdo vyhrává, ten, koho krmíme. Takže uh, my tady třeba říkáme, že jsme tady v té první polovině říkali negativní věci, říkali jsme prostě, jo, ubližujte si a tak dále, ale tam jde o ten záměr a ten náš záměr byl vlastně humor a to doufám bylo jako pochopitelný. A zase, když pak někdo uh, dělá dobré věci na oko dobré věci, ale má pod tím negativní záměr, to znamená osobní zisk, manipulace, zneužívání nebo něco, tak prostě může dělat cokoliv, co se na venek může zdát jako krásný, hezký, světelný, super, ale vevnitř je to fuj. Takže proto se zase vracím k tomu, co jsem říkal úplně na začátku, toho druhého poloviny, buďme autentičtí, přijmejme se, jaký jsme a dělejme, co říkáme a říkejte, co děláte. Super, k tomu skoro není něco dodat, ale to bych nebyla, abych k tomu něco neměl. Uh, ale jenom spíš takový jako poznatek tady, co se tady schodují hodně lidí v komentářích a co si říkal, ty, že já bych to schrnul tak, že pokud opravdu pořád budeme čekat na spasitele, stále budou spasitelé přicházet. Ale evidentně podle toho, že se tady s tím množstvím přibývajících spasitelů stále nic evidentně nemění, tak jak oni že by se to jako mělo už dávno dít a podobně, ale jako neděje, tak je to ukázka toho, že to jsou ty spasitelé falešní v úvozovkách v tom, kterých tady sice přibývat může, ale jenom protože je stále obrovský množství lidí očekává. Jakmile je přestaneme očekávat a spásu budeme hledat uvnitř sebe ve svých vlastních rukou, ve svých vlastních životech anebo ve svém vztahu k životu, k božství, ke vztahům sami k sobě a podobně, tak si myslím, že nějakou transformaci skutečně začneme zažívat. A možná ještě je blbý, že kolikrát samozřejmě ty změny postupují v tom vědomí, ale že si to ještě usurpují právě, bych řekl, ty, ty, v úvozovkách ty, ty nějaký jako tyhle agenti, nebo já nevím, jak to popsat, to, on no, to je spíš psychoze jako kolektivní, jo, to, to, je docela jako přesnější vyjádření. Ale že vlastně tak to je ten důkaz, že tady to vlastně jako jo, tady jsem měl jako pravdu, že se někdy jako něco stane úplně skvělý je třeba predikovat tisíc věcí najednou a on pravděpodobně se člověk jako trefí, že jo. A nebo už to nebo nejlepší jako, no, bude trošku přituhovat poslední dobou, ale budou i světlejší momenty, jo? To je krásná předpověď třeba jako budoucího dění, kde třeba fakt obdivu i vás, že, že fakt jde do konkrétních věcí a že ho třeba sleduje, tak ono se to opravdu jako děje, jo? A to si říká člověk jako na jednu stranu, je spíš takový jako sakra, protože on není úplně jako na růžovém obláčku, jako, ale říká, hele, držím palce, makejte na sobě, pravděpodobně by to mohlo být tak a tak uvidíme. a si říkneš, jo, je spoustu lidí, kteří to mají samozřejmě skvělé jo? a já si myslím, že i procentuálně se možná i shodneme, nebo mi to klidně dementují v tom, že my jenom poukazujeme do a, a, a absurdum na ty lidi, aby to bylo třeba jako evidentní, jo. ale klidně poukážeme i na sebe, jo? aby to asi bylo spravedlivý v tady tom. Ale všeobecně si myslím, že to je stejně minimum. Jo, ať už těch vládnoucích v úvozovkách, ať už nějakých těch jako mocných, ať už tady těch nějakých jeho jako Blbý je, že mají moc té pozornosti, té energie právě, s kterou potom nějakým způsobem nevyváženě, podle toho, že se mi nejsou v rovnováze vlastně jako nakládají a tím ovlivňují velké množství lidí úplně zbytečně že? v tady tom. Hmm. To bylo a ty, jsi říkal, ty, jsi říkal, ty říkal, že ti to mám dementovat, takže jsi dement. Jo? Děkuju. Dobrý. A, uh, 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 no. Tohle je tady zajímavá otázka, ale ty mi, ty, ty mi vždycky nadáváš, že ti to moderuju za tebe. Ty tady... to moderuji, ale máš, máš poslední, poslední tři minuty. Jo, dobře. Já jsem, chtěl jenom, já jsem chtěl jenom dodat jednu věc, a to, že, jak jsem říkal o těch Simsnek, tak ano, v Simpsnack jsou různé věci, které predikují, ale funguje to na základě programového předpovídání, které jsem velmi dlouho studoval. Takže programové předpovídání, ano, v SimSnech jsou různé náznaky, ale není to tak, jak. To je, že prostě v televizních novinách v SimSnech v roce 98 říkají, že je tady koronavirus. Takhle to prostě nefunguje. Takže tyhle ty různý nesmysly, které jsou ty, ty, ty novodové obrázky, nebo že predikovali, že Viking půjde na, prostě na kapitol, ne, je to nesmysl. Takže ano, jsou tam různé náznaky, ale, jsou tak, ale musí být skryté, nemůžou být očividné, musí být skryté. Tady to jsem chtěl jenom k tomu dodat. A tady je Jak, jak zrychlil jste... tu mluvu, ty vole. Ondro, jak si vysvětluješ, že se ti probuzení opět chytnou na stejnou past jako v původní Matrixu? Odvedení pozornosti od toho hlavního. Tak uh, tohle to si vlastně diváčka se, o, o se zeptala, zároveň si odpověděla. Jde o odvedení pozornosti a především jde o formu úniku. Takže ty hlavně pasti toho Metrixu jsou: vlastně nevnímejte to, co je reálné, nevěnujte se tomu, co je pravda, věnujte se iluzím, otupujte se. Ohlušujte, nebo otupujte svůj vnitřní hlas uh, skrze filmy, televizi, drogy, skrze prostě chlast a všechny ty věci, které nám odvádí pozornost od toho, co je skutečně důležité, bulvár, že jo, vrtěti psem, známe to. No a u té alternativy je to podle mě to samý A lidi, uh, nebo celkově, když si, když, si, když si vezmete náboženství, který drtivá většina z nás tady alternativy vlastně neuznává, nebo to bere jako nástroj manipulace, tak si vemte, kolik vzduchovní náboženství je odvozeno od náboženství. A výsledek vyjde 70-80%. Takže dá se tomu jiný název, jo? nazve se to jinak, to hnutí New Age, ve kterém tady většina lidí jede, vlastně bylo vytvořeno uh, Louise Hay, která měla silný vazby a, a, a byla vlastně v náboženství. Takže ono je to trošku jako přejmenované, je to takové zkrásněné, ale je to pořád to samý v mnoha, v mnoha, v mnoha ohledech. Takže uh, co? Měl jsi vyplej mikrofon, takže tvůj vtip nebyl slyšet. Sakra, čas, že ti došel. Ty. Jo. No, takže jenom tak jako závěrem, že si myslím, že ty věci, o které se lidi zajímají, který nesouvisí s osobním rozvojem, se o ně zajímají především proto, aby se nemuseli dívat sami na sebe, aby se nemuseli starat o svůj život a vlastně unikali. Někam jinam, ať už k té exopolitice, což jako já zase neberu to jako špatně, ale beru to jako úniky v tom, že e, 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 že chtějí odejít z tohohle světa, že chtějí umřít, že už se těší do té páté dimenze, ale neuvědomují si, že vlastně není to není to řešení. Takže pro mě je důležitý přijímat ten svět, také je, přijímat sám sebe, pracovat s tím a tyhle ty věci, na které se lidi chytají, protože to zní hezky, je. Proto, aby se nemuseli vyrovnávat s vlastními traumatami a bolestmi, protože věří, že jim je někdo odstraní a že vlastně to zmizí ve chvíli, kdy svět bude spasen, tak vlastně to všechno zlý v nich zmizí. Protože. Neustále svalují vinu na to zlé, co se děje, že, že, že za to může okolí, ať už banky, chemtrails, chemie, politici, všichni za to můžou. Já ne, já nemám žádnou zodpovědnost za to. Všechno za to můžou ostatní. Takže tohle je pro mě ten důvod, proč si myslím, že lidi prostě se zase chytají do té pasti, protože je to to samý, akorát, že oblečené v něčem hezkým. Ale je to vlastně pořád to samý. Takže asi tak. No. Ale úplně na závěr, mě se fakt byl, když jsem dal ten omezený čas, což nemáme samozřejmě, že jo? My jsme flexibilní v tady tom, jenom jsme si plus minus jako řekli, proto jsem no. to bral samozřejmě s humorem. Tak je, že si opravdu začal rychleji mluvit, mi přišlo, aby to <laughs> To byla bomba. Jinak teda se nám tady rozděl takový dlouhodobý nešvar. A to je, že nám tady furt do toho kecá nějaký vole Jarda To, to je mě to je pak, jako, začíná pozvolna srát. Já třeba uh, míru znám, ale jako není to můj host, tak nevím, proč si tady dělá v podstatě jako nějakou reklamu. On tady vždycky nasaje nějakou no, inspiraci, protože, protože má opět do on, tou hlavu a nemá, nemá vole, psát články, že jo. Tak vždycky tady nasaje tu energii, vole, naší, pak, vole, no. jako tam, tam si to jako načenčá, na pak, vole, nás skopíruje do nějakého článku, vole a pak, pak si ještě na tom vydělává lovet. ty to, no to je no, to je ono, no. Jako my, jsme spolu jako bydleli, tak uh, ty čtyři měsíce, tak on se začal oblíkat stejně jako já, začal prostě všechno dělat stejně jako já. Dokonce si koupil i velký monitor, protože já jsem měl velký monitor, tak on si koupil taky velký monitor, jo. teď prostě já jsem začal chlastat, on začal chlastat, jo. Prostě fakt jenom mě kopíroval. A teď vydělává pouze na tom, že prostě tady jde, teď se ještě tady přiznal, ale jinak on sleduje všechny vysílání moje, všechno sleduje, píše si zápisky, pak to jenom změní, přesně jak říkáš, takže je to prostě to je nejpozer, uh, uh, sebestředná opice prostě. Jo. A, a že vzor, tady se jako vyjadřuje, já ho prostě tvé jako hosta nemám, víš co, protože to, ale to, to, to se nedá vydržet s tím, prostě chvíli ve spojení, ať už živím tak online. A furt mi tady se... bude vlepsát nějaký sejrajty, No, je, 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 to Kdyby nezal, podívejte se na jeho ksicht. Kdyby někdo chtěl vědět, o kom jsme tady celou, celou, dobu mluvili, tak je to míra. Tak. A vlastně já, když jsem potřeboval nějakou inspiraci k těm temným věcem v půlce, tak jsem si jenom vzpomněl prostě na přítomnost s ním, co jsem z něj nacítil a proudilo to samo úplně. <laughs> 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 Takže to je celého já, si... vysílání. Tímto tě zdravíme, nemáš záč. <laughs> já <laughs> tak... když si představím, že bych si na někom prostě vyřádil veškeré hněv a frustraci, tak je to míra. To, to jo, ty jo ty. To je, to je, to je se na něj, to je, to je prostě člověk, který ho je potřeba úplně zneužít. Škoda, že vědčit, jako. to nejde víc to je málo odstrašující. <laughs> Kdyby, kdybyste chtěli, tak vlákna stvoření na příznacích, myslím, že 26. díl, teď si nejse, nebo 36., ne, ne, 20. já nevím, tak byl z našeho studia, kde míra je vidět. Snažil se zakrývat mikrofonem, ale je vidět. A spoustu lidí si... si <laughs> <laughs> Vypíchlo oči, Ne. <laughs> No, no, ne, já jsem se smál. Napadat bezbraného můžou jen takové trosky jako vy dva. Kdo to napsal? Míra. to je jasný. To vyjde tu v jak se vždycky ozve, že jo. Normálně kdyby byl nadhledový, tak na to prostě nereaguje, to vidíte, že ta jeho osvícenost... Ne, jako, jestli někdo je v té úplně nejhlubší poloze oběti, tak je to Míra jako. Jo, ale mohli by se udělat pořád prostě jenom o Mírovi. Určitě, já bych na něj mohl takových věcí. Někdo tady psal, že ve třech by to bylo super. A ty jsi už měl, myslím, nějaký takový nápad, nebo nedávno jsi mi psal, že bychom zase obnovili nějaký formáty, no, kde by nás bylo Krištok víc třeba psal. hostů. Aha, on nebude pysvět, ale vůbec. Že. Uvidíme, no aby to rád. se asi, na asi na příznaky, že? aby to bylo lepší sledovanost. Okay. Nebo takhle. Tak se lehne, já taky, <laughs> Dobrý, no. vy máte plán. Takže a... já jsem se rozhodl Tekons dobrovolně skončit, takže a, my tekon. Jedeme... Já jsem slyšel úplně tu vůli svobodnou. Ano, ano, so, svobodná vůle rozhodla za mě. Ne, my jsme si to říkali, že jenom dvě hodiny. Uh, my teď pojedeme do Teska nakoupit nějaký nábyte, zahradní nábytek, a pak pojedeme do Teska v Poděbradech, takže chci do toho street food, do té do oázy. Jo, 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 promiň. A pak jedeme na pozemek, takže. Super, hele, já ti děkuji moc za tvůj čas, bylo to super, já jsem si to užil, věřím, že lidi taky litu toho, kdo to stopnul někde v půlci, že se dostala štít vysvětlující části, ale to už zase nejsou naše problémy. Co mi říkáme, je náš problém, jak to lidi berou a jak to chápají, to je zase problém jejich. Na závěr nějaký prostor, uh, online kurzy, něco, cokoliv, co by byla u tebe nějaká jo. novinka, co bych si chtěl třeba zmínit. Mm, nebo... Ne, prostě příznaky. a. Mů... Sledujte příznaky transformace. Sledujte způsta, příznaky. Nebudete, ne, nebudete znát, je takový malinký projekt, teď jako novej, čerstvě, to... snaží se to trošku jako rozjet malinko, tak buďte hodně... Tak my tě tam. jsme právě požádali Jardu, aby nás trošku no, no, Takže. Dej, dejte tam no, takže chtěli. Odběr... Uh, ondřejbrož.com uh, nebo avapomlčkabrožová.com nebo cz, nevím. A tam máme veškeré semináře a veškeré věci, které nabízíme lidem, takže kdybyste měli zájem, budeme rádi. Jinak online kurzy dělám víkendové a No a pak ještě, kdyby někdo chtěl práci s ale to už je potom na, potom na individuální hmm, domluvě. to já ti napíšu. Ale díky moc, Dobrý. odrovněj mě. se krásně, ahoj. Taky, zdravím diváky a mějte se krásně. Věřím, že dnešní vysílání pro vás bylo jak očistou, tak možná inspirací v něčem, pokud vás pobavilo, jsme moc rádi, víme, že náš humor je opravdu trapný a málo koho pobaví, ale jestli jste stejně šílení jako my, třeba jste na tom něco nalezli, pokud byste chtěli je možnostně pochopitelně podpořit v těch šílenostech, co tady vytvářím, anebo i v těch pořadech, kde zas tak šíleně třeba nevystupujeme, můžete formou nějakého dobrovolného příspěvku, ať už pravidelného nebo jednorázového. Mockrát všem děkuju. Individuálně by to vlastně téměř šlo, vy víte, o koho jde, <laughs> takže moc krát vám děkuju, že jste se už tak rozhodli, anebo rozhodnete třeba v budoucnu. Pokud by vás zajímala nějaká společná akce, kde bychom se mohli setkat osobně, tak je možnost se setkat na přednášce, kterou budu mít v Poděbradech. Je to 28.5. od 4 hodin ulice Zabažantnicí, pokud chcete objednat se, jenom abychom jsme věděli počet, tak na info.seminareveronikazavináčseznam.cz. Téma je Základy pro lepší život. Probereme opravdu takové ty nejjednodušší, nejzákladnější věci, které opravdu vám ten život dokážou změnit. Máme všechny vyzkoušené, proto o nich budu hovořit. Snažím se vyhybat věcem, které bych opravdu neprožil nebo neměl vyzkoušené, že skutečně fungují. Jednoduchý, stručný, lehce aplikovatelný, ale opravdu, nechci říct převratný, ale opravdu věci, které vám fakt pomůžou ten život zkvalitativnit a poměrně jednoduchým způsobem, myslím, že budete hodně překvapení, jak to můžou být blbosti a jak vás to posune, když je potom nahromadíte v rámci nějakého návyku třeba jako na sebe. Takže bude to v prostorách Brothers Gym, takže si můžete i jakého nacítit tu atmosféru toho, toho klubu, jo, která má taky svoji samozřejmě jedinečnou atmosféru. Takže se moc budu těšit, klidně se objednejte. A pokud byste chtěli, tak setkání, říkám již na tradičním semináři, vlastně jako v Kolíně, v hotelu Terezia, rezervace na stejný, semináře Veronika Zavináče.cz, což je teda celodenní, velice intenzivní akce, kde se dozvíte spoustu odpovědí na vaše otázky, pro, projdeme společně uh, detoxikací a naladěním a budeme pod ochranou dědečka tabáčka a pak si uděláme očistu šamanskou a spoustu, spoustu, věřím, že pro vás zajímavých informací a, a, tak. Důkazem budíš lidí, kteří jezdí třeba opakovaně jednou za čas, tak to pro mě asi nejlepším důkazem toho, že jsou třeba spokojeni, nebo opravdu ty zpětní vazby, co mi píšou. Ideálně samozřejmě jezděte bez toho očekávání. Očekávání plyne z, toho plyne jenom zklamání, ale pokud se necháte tak jako volně třeba překvapit, tak uvidíte, věřím, že se vám setkání bude líbit. Já si ho užívám vždycky, tak věřím, že i vy. Uh, jinak, co se týká následujících hostů, příští týden už v pondělí Honza Vojáček tady bude, 25. ve středu Natália Raven, to je slečná paní, kterou domlouvám asi tři roky. Věřím, že se na to opravdu máte co těšit. Bude možná první takový jako seznam, seznámení, uvidíme. Budeme se určitě zaměřovat mimo jiné na panické ataky a podobné věci. Natália s mám má, má bohaté zkušenosti, talentovaná, úžasná masérka, spousta lidí tady z okolí zná, je fakt super, takže věřím, že se vám vysílání bude líbit. Na pátek tady mám Petra Charváta, kde se budeme zmiňovat ohledně nějakých regresních terapií a podobných věcí z jeho vlastní zkušenosti a případně i praxe. A to bude asi pro dnešek všechno. Tak věřím, že jste vydrželi. Omlouvám se, na koho to bylo až moc. My jsme až moc, tak někdy to je až moc, ale snad to zase kompenzujeme těma videama, které jsou takový jako pokornější třeba pro někoho a, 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 víc při zemi a možná na, na úrovni